nějaká doba, co jsem dělal tehle webinář naposledy, to bylo ze Stockholmu. Tuším, Honzo, to už jsou tak 2 roky zpátky, minimálně možná, to bylo někdy, někdy v covidu, úplně z kraje. Takže jsem rád, že to dospělo do nějaký fáze, kdy mám zase nějakou novou případnou inspiraci, o kterou bych se rád podělil. S Honzou jsme se snažili najít nějaký termín a protože to během sezóny bylo docela hektický, tak až teďka vlastně po sezóně jsme se našli a jsem rád a doufám teda, že to uděláme trošku víc interaktivní než třeba minulé. A hlavně doufám, že tady není tolik lidí, kteří jsou tu jenom pro kredity, ale že vás reálně i třeba zajímá, nebo máte otevřenou mysl a třeba vás nějakým způsobem zase inspiruju. Já bych se asi pro ty, co mě neznají, já jsem projížděl ten seznam lidí, co se přihlásili a spoustu z vás samozřejmě neznám a všechny, co mě znají, tak zdravím ještě jednou dodatečně, trošku víc neformálně. Každopádně pro ty z vás, co mě třeba vidíte poprvé, tak jsem udělal tady jenom rychlej úvodní slide, nechci se tady na tom nějak moc zdržovat, ale to hlavní, co jsem chtěl asi zmínit, je, že já jsem se před 4 rokama přesunul z Tatranu do Švédska, kde jsem začínal v Hesleby, odkud jsem právě dělal ty předchozí 2 webináře, kde jsem pracoval u mládeže a postupně se tam moje práce rozrostla až na nějakou celoklubovou až na nějaký celoklubový efekt a vlastně před 2 rokama, teď vlastně to bude přesně 2 roky, někdy na začátku května, přesně v tuhle tu dobu, v tenhle ten týden, já jsem přišel do Storvrety, odkud mi přišla nabídka a vlastně já jsem přišel do klubu v tom týdnu po prohraném superfinále. Já si pamatuju, že první týden tady vlastně se mnou vůbec nikdo nemluvil, protože všichni byli úplně vyřízený. Tenhle ten týden je ta nálada trošku jiná. Vlastně úplně stejný 2 týmy, opačný výsledek a teďka teda završuju 2 roky a zároveň pracuju poslední, teďka už to taky budou 3 roky pro XPSko, který věřím asi všichni docela dobře znáte díky Jirkovi Jakoubkovi, si myslím, že už to používá skoro každý i v Čechách a o tom se budu určitě taky zmiňovat, protože je to pro mě extrémně důležitý nástroj pro to být co nejvíc efektivní a mít možnost pracovat co nejvíc efektivně. Takže tohle je na úvod a já bych teďka chtěl jenom rychle nadhodit, než vám dám prostory pro to, co vy vůbec o to očekáváte, tak já jsem tady připravil takovou mezinárodní prezentaci, bude to taková česko, anglicko, švédská, protože jsem upřímně neměl moc čas všechno popřekládat, ale věřím, že to nebude problém, já moc textu v těch prezentacích nemám a když už, tak se o tom vždycky pobavíme, kdybyste třeba chtěli, Honzo, nahrává se to, viď? Předpokládám, ten webinář, nebo ne? Přesně tak, je to nahrávaný. No, takže pak můžete, když tak na ty slidy, které nebudou v češtině, si namířit mobil, zastavit si to a dneska přes ten Google Translate už se dá přeložit všechno, takže to pak třeba doporučuji, kdybyste si chtěli někdo dolouskat fakt do detailů všechny ty věci, které budu ukazovat. Každopádně já jsem se snažil nějak uchopit to, o čem tady budu chtít mluvit a nechtěl jsem dělat jenom nějakou nudnou osnovu na úvod, ale spíš rozdělit to své působení v těch 2 letech tady v klubu na takové 3 etapy. A chtěl bych vlastně jenom uvíct na pravou míru, jak bych to chtěl, nebo kterým směrem bych to chtěl orientovat. Doufám, že ten název nebyl moc zavádějící. Model rozvoje hráče bude samozřejmě to hlavní téma, tady Project Eagle, což je v podstatě, dá se říct, že je to organizační a / sportovní model, jak zefektivnit jak sportovní, tak tu organizační stránku klubu, ale nechci chodit až tolik do detailů, spíš jsem se chtěl dotknout okrajově co nejvíc oblastí a v případě, že byste o některou z nich měli zájem, tak můžem pak pokračovat v diskuzi potom, nebo se můžete doptávat během toho. Ale já bych se chtěl věnovat co nejvíc spíš struktuře a mýmu jakoby vnímání toho klubu po tom, co jsem přišel, protože si myslím, že spoustu těch situací, které mě tady potkaly, můžou být dost podobné tomu, co se třeba děje v Čechách, jaký máte nejenom problémy, ale nějaký třeba oblasti, ve kterých se chcete neustále zlepšovat, ať už klubově nebo individuálně. A jaký já jsem našel řešení tady pro tu naší situaci a
Pak bych chtěl mluvit konkrétně teda o těch jednotlivých částech toho našeho projektu, který jsme tu vytvořili. A zároveň trošku třeba i o té budoucnosti, co s tím plánujeme a tak dále, protože je to hodně volný. Ty z vás, co viděli moje webináře předtím, tak víte, že v tom Švédsku to funguje trošku víc volně, není to až tak strukturovaný, organizovaný, není tu tolik pracovníků v těch klubech, jako třeba v těch českých top klubech. Myslím si, že ta sportovní, ta organizační struktura, máme ji prostě, já si pořád myslím, jestli ne jednu z nejlepších, tak určitě nejlepší na světě. Možná jenom Finsko nám v tomhle konkuruje, si myslím. Takže tady je prostě nějaká osnova toho, čemu bych se chtěl věnovat v té první etapě, jakým způsobem jsem tady navnímal ty situace, jak jsem vnímal problémy, které tady asi předpokládám, budu řešit. To jsem měl vlastně hodně volnou smlouvu, takže všechny ty věci jsem se vytvářel sám, dostal jsem spoustu prostoru a zodpovědnosti si ty věci nastavovat a řešit dle svého uvážení a takhle jsem to i chtěl mít nastavený. A jakým způsobem jsme plánovali potom dál, potom se pobavíme konkrétně o tom Project Eagle a jakým způsobem já plánuju to v příštích sezónách implementovat, jak chci, aby to bylo komplexní a tohle je v podstatě to, o čem bych chtěl dneska mluvit. Spíš teda struktura obecných věcí než konkrétní ukázky z rozvoje, takže pokud jsem některý z vás zklamal už na začátku, tak si připravte otázky a určitě budu schopný to uspůsobit. Já tady nechám tenhle ten slide, to je vlastně ještě rozebraná ta první etapa, ale chtěl bych teďka, buď to napište do chatu, ale možná úplně nejlíp, zkuste mě říct, co vy byste chtěli slyšet, já si to tady napíšu na papír a zkusím to třeba zmínit během toho, kdybych se dostal k tomu tématu a zkusím se na to třeba trošku jít zaměřit. Takže pojďte třeba, jaký vy máte očekávání od toho webináře, ať to uděláme od začátku trošku víc interaktivní. Jestli vám něco chybělo v tom úvodu, co byste chtěli slyšet dalšího třeba. OK, tak vám asi nic nechybí, to vypadá. Honzo, máme tady, kolik tady máme lidí? Já můžu. Tak povídej. Já vás vůbec nevidím, jo? Já vidím jenom tu svoji obrazovku, tak mě když tak řekněte, kdo mluví třeba. Radek Růžička, Valtice. Můžu, slyšíš? Jasně, slyším, Radku. Já mám jenom takový dotaz, možná se k tomu samozřejmě dostaneme, ale toto, co teďka jdeš probírat, tak to bude platit, řekněme, od nějakého věku, od nějaké kategorie, nebo je to teoreticky platné pro všechny možné děcka od přípravky až po juniory? Já si myslím, že nejvíce budu věnovat kategoriím od dorostenců a výše. Jo. Myslím si, že je spoustu těch věcí, které budu zmiňovat v té druhé etapy a vlastně ten Project Eagle je nastavený na celý klub. Ale co se týče mojí konkrétní práce, tak nejvíc jsem byl v kontaktu s kategoriema od nějakých 0,9 a výš až po juniory. Takže tomu se asi budu jakoby věnovat nejvíc. OK, pohodně, no, dobré. Tak já od toho bych jako očekával, protože my jsme jakože malý klub, ale furt tak nějak jako přemýšlím, že jak třeba natáhnout rodiče do trénování, víš, do toho chodu klubu, tak zvědavuji, jestli tady z toho něco jako využiju, nebo co se dozvím a uvidíme. Tak uvidíme, třeba jo. Má tam někdo něco ještě jiného? Díky. Jasně. Mám to Drahoňov, slyšíš mě? Jo. Já vás slyšíš? Slyším. Petr Drahoňov, Styčus. Čau. Ale já od toho očekávám nějakou inspiraci, protože my se chystáme kompletně přepracovat sportovní koncepci, takže si z toho chci nabrat nějakou inspiraci, jestli z toho nějakou dostanu teda. dík za optimismus. No já věřím, že jo, tak tímhle směrem bych to chtěl směřovat. Tak uvidíme. Když tak se doptej konkrétně potom zase dál. Ještě někdo má nějaké konkrétní očekávání? Díky za tyhle ty body, já si to tady poznamenávám. Ale on je tady 176 lidí a další 4 lidi píšou do chatu. Přechod rychle prostě, ať já jsem chtěl jenom nějaký myšlenky. Dobrý, dorost, přechod juniory do mužů. Srovnání mezi přístupem tréninku hráčů Česko-Švédsko ve věkových kategoriích.
Týká se projekt Eagle i ženských kategorií. Jo. Přístup hráčů na tréninku a herní systémy. Herní systém. A pak je tady, jestli došlo u tebe nějak posunu od projektu Hawks a nyní projekt Eagles. A tvoje motivace jít do Švédska. OK. Motivace. Takže díky a jdem na to. Super, jo, tohle jsem přesně potřeboval, ztratili jsme tím jenom 5 minut a stálo to za to. Tak jo. Že jsme 5 minut nestratili. Prosím? Že jsme tím 5 minut nestratili. Postratili, uběhlo. Tak jo, já si teda pustím do toho, jak já vnímám tu svoji první etapu. To znamená, jak jsem říkal, já jsem přišel sem do klubu před 2 rokama a teďka si myslím teda, že se asi dotknu hnedka některých těch věcí, o kterých jste mluvili. Já už mám poměrně dost zkušeností v tom prostě zanalyzovat, co v tom klubu aktuálně nefunguje a jaký věci budou potřeba změnit. A v té storvětě byla poměrně snadná hnedka ten první bod, který byl dlouhodobě tady problémem, a to je, že vlastně pod SSL, což se prostě bavíme o zlomku procenta nejlepších hráčů na světě, ta další návazná soutěž byla 5. nejvyšší soutěž chlapů. 3. divize tady, protože ta struktura je SSL, Allsvenskan, pak 1., 2. a 3. divize. A tuhle tu divizi vlastně ten klub hrál s juniorským týmem, ke kterému já jsem přišel jako hlavní trenér. A pro mě samozřejmě byl hlavní cíl tohle to začít řešit. A tady byl prostě dlouhodobě ještě problém, že byl ten tým v té 3. divizi přihlášený vlastně pod stejnou hlavičkou jako ten klub z SSL a vzhledem ke švédským pravidlům není umožněno postupovat vejš, takže jsme tady museli rozjet i trošku lobbying a nějakou politiku, kterou tady nikdo do té doby dělat nechtěl, takže jsem přistoupil s trošku víc středoevropským přístupem a takovou tou neodbytností a podařilo se nám, sice ne hnedka v první sezóně, protože tam jsme bohužel postoupit nemohli z těch důvodů, který jsem teď zmínil, ale pak nám vyšli vstříc Unie, ale to se nám postoupit podařilo, takže po 2 sezónách jsme o krok vejš a budeme teďka útočit s tím juniorským týmem, který já mám na další postup určitě až do té první divize, což byl jeden z našich cílů. Takže to byl ten první problém, který já jsem chtěl jednoznačně řešit. A spolu s tím samozřejmě přišly i další body, kterým jsem se potřeboval věnovat. A to je kvalita těch hráčů, aby vůbec nějaký ten růst v tomhle směru byl možný, aby jsme vůbec mohli postupovat, protože je to přece jenom pořád juniorský tým hrající mužskou soutěž. A ono se to těžko srovnává. Já jsem tady měl teďka 2 český kluky a vždycky se s nimi bavím. Oni nikdy chlapskou soutěž v Čechách nehráli, ale vlastně trénovali Šimi z Gulliveru, Peťa trénoval ve Vítkovicích letní přípravu, takže oni ví zhruba a dokážou to srovnat, ale ten florbal je tady tak jiný a tak specifický, že já vám jsem těžko se srovnává, abych řekl na jaký úrovni, ale shodli jsme se, že to bude tak plus minus divize. Asi tady ta 5. soutěž, ta česká divize. A teďka si myslím, že každý ten další postup vytváří výrazně větší a větší skoky, než je to třeba v českém florbalu. Ale to je můj subjektivní pohled. Každopádně zpátky k tomu, co jsem nakousil, a tím se dostanu i k tomu druhému bodu částečně. To, co tady přede mnou stálo, jen a prostý představení hodnot toho juniorského týmu, který tady vlastně fungoval tak nějak víceméně z údržby. Byl tady solidní trenér, který odešel do Švýcarska. Jenom dotaz, jaký je složení toho juniorského týmu? Jsou to jenom juniori nebo nějaký muži? Ne, jenom junioři. Jenom junioři. Jsou to jenom U19. Já jsem měl letos 0-4, stejně jako v Čechách ročníky. A příští rok budu mít 0-5 nejstarší v příští sezóně. Takže jsem přišel do klubu, tak jsem měl hodně 0-3. Museli jsme tady poskládat nějaký tým, protože po odchodu toho trenéra nějaký předání práce tady moc neproběhlo, takže jsem dostal k dispozici asi 8 hráčů, kteří byli schopní něčeho. Takže jsme tady museli odvíct opravdu hodně velký penzum práce, protože ty procesy v tom klubu v mládeži prostě nebyly nastaveny efektivně a opravdu velká část té pozornosti byla věnovaná tomu elitnímu týmu.
A z toho důvodu jsem přišel já, aby se tyhle věci zlepšily. A zároveň samozřejmě nechci teďka tady hanit. Myslím si, že tady byla spoustu dobrý práce odvedený, ale zároveň taky výrazně to zkomplikoval COVID. Protože já jsem přišel vlastně v situaci, kdy ty restrikce byly uvolněny, ještě jsme pod nějakýma začínali, ale pak už to bylo výrazně víc v pohodě, tady vlastně ty předchozí sezony, dvě se tady nedohrály a ten tým tady už předtím měl nějaký ambice, takže se tady nechci říkat, že jsem přišel do klubu, který byl v nějaký dezolátní situaci. Nicméně ten tým nepostoupoval mezi na ten finálový turnaj, ten juniorský tým, ať už holčičí nebo klučičí, tak ty mládežnický týmy prostě nepostupovaly mezi těch top 16 dlouhodobě. Klučičí tým tam byl naposledy, když snad Henrik Stenberg hrál ještě v juniorech, takže to se bavíme o, nevím, minimálně 10 let zpátky, to bylo 12 let, jsme se o tom bavili. A nám se vlastně podařilo, abych skočil po nějakém přebudování loni postoupit na ten turnaj, stejně tak i letos a stejně tak i holčičím nebo juniorkám v obou letech. A vnímáme to jako odraz toho, že jsme začali pracovat prostě s ambicema, se zázemím hráčů a k těmhletěm věcem já se dál dostanu, ale to je vůbec prostě ta první složka toho, mít nějaký cíle strukturální, vědět, jak jich dosáhnout a mít to prostě jasně daný, takže to budete schopni odprezentovat těm hráčům. A ta další věc je, a proto tady mám ten bod té struktury toho týmu U17, protože to bylo dost žalostný. Já, jak jsem mluvil v těch předchozích webinářích, tak já miluju tu přirozenost rozvoje hráčů ve Švédsku a jakým způsobem ty rodiče jako trenéři, protože tady vlastně do tohoto věku a někdo z často i vlastně až do juniorky trénují výhradně rodiče. Nejsou tady trenéři se zkušenostma, pokud nejsou v těch top juniorských týmech anebo potom v mužských týmech, tak vlastně ten náš tým dorostenecký fungoval jako návaznost na ten mládežnický floorball, který byl prostě tak nějak vedený, že to funguje samo od sebe, jsem tam silnější ročník, jsem tam slabší, ale skoro žádná struktura, funguje to super, přirozeně, všichni jsou vlastně spokojení, děti se jako rozvíjejí, ale vlastně chybí tam obrovský jeden důležitý aspekt, o kterém já budu chtít mluvit dneska hodně, a to je prostě nějaká soutěživost a ambice. A já jsem měl někdy pocit, že tady v tom Švédsku je ta ambice a jakoby ta výběrovost. V podstatě je sprostý slovo, ale já jsem dospěl už k tomu, názoru, že už rozumím tomu, proč to tak je, protože oni se prostě bojí a nemají dostatek zkušeností, ty trenéři u těch mladších dětí třeba čelit takovým těm složitějším situacím, který přicházejí v momentě, kdy začnete třeba hráče vybírat nebo začnete třeba v zápasech stahovat na dvě liney. A na to je podle mě potřeba mít opravdu propracovanou strukturu toho, proč a z jakého důvodu ten floorball děláte. A hlavně je potřeba s každým týmem to mít do detailu odkomunikovaný. Jak chcete pracovat, prostě mít to nastavené z začátku sezóny, jak chcete pracovat s těma aspektama té soutěživosti, když tam přijde nějaká křivda a tak dále a mít ty hodnoty s těma hráčema nastavený od začátku. A v tom Švédsku pro mě tohle je extrémně těžký, protože ty hráči to nezvládají. Oni nejsou zvyklí na to, že jim někdo říká upřímný názor nebo feedback a nejsou tak zvyklí na to, dostávat vlastně upřímnou zpětnou vazbu třeba při zápase nebo v tréninku. Takže tenhle ten vztah jsem s těma hráčema, který já jsem tady dostal, musel postupně budovat a ze začátku ta první sezóna tady v této etapě, kterou teď ukazuju, pro mě byl jeden velký kompromis a obrovská zkušenost v tom trošku polevit od svých hodnot, což jsem nedělal rád, ale bylo to pro dobro toho klubu a té mojí práce z dlouhodobého hlediska. A na tu sezónu, která teďka proběhla, už se mi podařilo složit vlastně tým z hráčů, který vnímají ten individuální rozvoj stejně jako já, protože pro mě, jak budu později zmiňovat, ty absolutně klíčové hodnoty jsou nějaký prorůstové nastavení a že ty hráči přebírají zodpovědnost za svůj rozvoj. A veškerý další ohledy samozřejmě dovednosti jsou důležitý a jejich výkonnost, ale pro mě hráč, který je top a v těch dovednostech a nemá v sobě ten engine, aby sám sebe zlepšoval, aby sám převzal zodpovědnost za svůj rozvoj, tak to prostě pro mě není hráč, který je nějakým způsobem zajímavý. A takovýmhle způsobem jsem se tady vybíral a tady se dostanu k tomu poslednímu bodu,
a tomu problému, že já, když jsem přišel do Uppsaly, tak tady byly 3 týmy v SSL a v životě jsem nezažil nic podobného. Já jsem v podstatě to bylo, já jsem byl v šoku, protože jsem si myslel, že jsem udělal špatný rozhodnutí, protože v podstatě každý hráč od věku, řekněme 15 let v té době, už se prostě zítra viděl v SSL. V té době byl v Uppsale Sirius, Hagunda i Storvreta a Sirius teda spadnul v této sezóně dolů, ale vlastně i tak ty hráči absolutně nectějí tady, ty kluby jim to na druhou stranu ani nenabízejí, nějakou strukturu v tom, že by tady byla nějaká návaznost metodická v tom, že se rozvíjejí prostě krok po kroku a důvěřují tomu systému, který ten klub pro ně buduje, že v tom budou mít v té dané kategorii, že není potřeba to uspěchávat a postaršovat jakoby nějak výrazně dřív. A v tomhletom já už jsem skoro přestal řešit, protože vlastně do toho mého týmu přišli jenom hráči 0-3 a nedařilo se mi tady hledat prostě hráče na tu další sezónu, protože jsem měl fakt tým složený v tom prvním roce hlavně z 0-3 a měli jsme trošku obavu, co se bude dít, až všichni tyhle hráči odejdou, že jsme tady vlastně neměli vzhledem k tady k tomu té kvalitě tohoto týmu dostatek hráčů, který by navazovali na nějaký můj cíl, prostě ten tým dostávat pravidelně do top desítky švédský. A tak jsme tady začali pracovat a ta moje práce začala nějak šířit a vlastně už během sezóny se k nám připojili kluci z těch okolních týmů 05, třeba ze Siriusu. A protože věřili tomu, když jsme si sedli třeba s něma a s rodičema, že to prorůstové nastavení a ten systém prostě máme a ten plán, jo. A postupně jsme začali takhle přebudovávat, definovali jsme si cíle té struktury toho rozvoje, o který budu mluvit potom, ale mám to tady teďka jenom napsaný. Potom to všechno ukážu v tom Project Eagle, takže se omlouvám, jestli to teďka třeba není úplně jasný. Ale v těchto těch meetingách a v tom budování toho týmu tyhle ty věci a aspekty byly absolutně klíčové, že jsem prostě věděl, proč v tom Švédsku jsem. A tím bych odpověděl asi Petrovi, veškeré věci, které v té sportovní struktuře budete budovat, tak jsou hrozně důležité, abyste se na nich shodli, ne 100%, ale abyste měli nějaký cíl, který ho chcete dosáhnout a proč tu strukturu přebudováváte. A potom je to opravdu nakažlivý i v dobrém slova smyslu i pro ty hráče a ty rodiče, se kterýma sedíte. A když máte dostatečný zápal pro to a přesvědčení, že to z vás srší, že to prostě fungovat bude, tak i přesto, že to vlastně neexistovalo a já jsem ten tým vůbec neměl na tu další sezónu, tak hráči, který byli top, aniž bych jim cokoliv sliboval, nějaký trénování z SSL nebo něco takového, řekl jsem jim prostě, co bude, to bude, co si vybojuješ, to si vyboduješ. A ty hráči tomu věřili, riskli to, ale to jsme měli fantastickou sezónu. Já jsem měl vlastně jenom 3-4-0-4 v týmu, takže ten tým bude na vrcholu až příští sezónu. A byla to pro mě z trenérského hlediska nejzajímavější sezóna určitě zatím v mý kariéře a zároveň jsem se cítil po dlouhé době zase fakt absolutně sebevědomně a přál bych to každému chodit na trénink s pocitem, že vlastně vás to moc baví a že vlastně nejste vůbec ve stresu a že víte, že můžete ten tým víc jakýmkoliv směrem a oni to budou akceptovat. A když se jim to líbit nebude, tak je to nastavený tak, že si sami řeknou nebo vám prostě řeknou, že tohle bylo na prd a nebo tohle nám moc jako nevyhovovalo. A je potřeba v tomhle nastavit ty věci úplně od začátku. Já to mám samozřejmě stížený v tom, že tyhle ty složitější věci s klukama probíráme v angličtině, ale musím smeknout klobouk, když teďka samozřejmě neposlouchají, tak pro mě je tohle... Myslím si, že pro něj je to taky obrovská zkušenost, že jsme schopni ty složitější věci probírat v cizím jazyce. Takže to je k těm problémům a k těm řešením. Tady je dotaz, doplnění. Jak se popasoval s multisportovním zaměřením mládeže ve Švédsku? Myšleno tak, že do 15 dělejte, jaký sport chcete a pak něčemu se věnujte pořádně. Já se přiznám, že letos jsem, nebo ve Storvretě jsem s tímhletím moc do kontaktu nepřišel, protože já jsem byl u juniorské kategorie jenom a tady samozřejmě vyžaduju, bo já jsem chtěl, aby ty kluci byli jenom tady, ale řekl jsem, že není problém, můžete klidně hrát fotbal, ale my jsme trénovali 4-5 týdně plus individuální plány k tomu, plus mají ranní tréninky ve škole, plus prostě hrajeme 2 soutěže, takže reálně ke splnění nějakých individuálních rozvojových cílů ty kluci nemají šanci jiný sport dělat. A řekl jsem, že s tím problém nemám, že já nechci prostě říct, hrajte floorball, ale co se týče té mládeže,
tak pro mě je to fantastický, já to mám rád. Je to někdy složitý to akceptovat, ale pokud jste neviděli ty moje předchozí webináře, já se tady na tom nechci zaseknout, ale tady vlastně sezóna, teďka nám skončila sezóna v březnu, kluci mají ještě nějaký turnaje v těch mládežnických týmech, dejme tomu od 0,7 až dolů, tak teďka tak nějak potrénovávají, protože hrajou letní turnaje, ale dejme tomu opravdu 60-70% dětí už hraje fotbal od půlky března a budou ho hrát až do září, kde my budeme mít od půlky srpna na tréninku o 30% dětí míň, protože některý z nich budou hrát jenom fotbal, některý z nich ho budou hrát na půl a už začnou hrát i ten florbal a pak prostě někdy během září zase se začnou ty počty zvyšovat. A je to organizačně náročný, je to náročný i směrem k tomu akceptovat, že hold, takhle to prostě funguje a nemůžete mít třeba ten tým pohromadě úplně od začátku, je to těžký na věci jako nějaký plánování, nějaký letní kempy a tak dále, nastavování té sezóny vůbec celkově je prostě někdy problematický, ale za mě ten efekt a ten vliv prostě toho té přirozenosti toho prostředí v podstatě tady to je jakoby zmíněný v tom, tak je to ten důvod, proč já se tady cítím líp než v českém sportu. A ta absolutní přirozenost toho, že ta největší pozornost je prostě v té největší čistotě jenom na ten sport samotný, je prostě to, co mě tady fascinuje a je to takový žijící organismus v podstatě, ten švédský sport. Tak doufám, že jsem na to nějak aspoň odpověděl, částečně. Abych tady nemluvil jenom o problémech, tak já jsem si nadefinoval samozřejmě i příležitosti. Storvreta je extrémně komunitní klub, protože pro ty z vás, kteří to nevíte, tak Storvreta je vesnice asi 10 minut autem od Uppsaly, což je tady velký studentský město, kde já bydlím, ale naprostá většina hráčů, aspoň v naší mládeži, pochází prostě přímo ze Storvrety a to je vesnička 15 000 maximálně. A v podstatě ta komunita, která mě třeba chyběla v Hässelby, protože tam to bylo něco větší, 100 tisícový předměstí Stockholmu, tak tady vlastně, nebo vlastně ta nespolupráce, která byla v Hässelby, než jsme to vlastně dali nějakým způsobem dokupy, tak tady je daná vlastně automaticky, protože každý je někoho soused, ty děti se znají mezi sebou napříč kategoriema, všichni rodiče mají prostě 3-4 děti napříč celým klubem, takže se znají mezi sebou, v jednom týmu ten rodič je jako trenér, v druhém týmu jako asistent, nebo nevím, stará se jim o finance, který vybírají třeba z těch streamů a tak dále, takže jenom bych se vrátil k tomu předchozímu bodu té přirozenosti, tyhle věci tady fungují a mě od začátku ta Storvreta v tomhle tom obrovsky nadchla. Je to prostě prostředí a teď jsem to viděl vlastně na tom finále, já jsem byl v páté řadě vlastně v kotli a to množství lidí, kteří tam byli a to množství dětí, celý rodiny prostě jak fanděli společně dohromady, tak myslím si, že to bylo asi podobné na českém superfinále, když jsem viděl záběry z Tatranského kotle, což vypadalo samozřejmě taky úplně fantasticky a jsem za to moc rád. Tak tady je to prostě fantastický, jakoby v tomhle směru, jak se o to staré, jak jim záleží jakoby na tom klubu, na těch hodnotách, že jsou na tom hrdí, tak to je úplně něco jiného, než co jsem zažil v Hässelby, kde vlastně ta hodnota toho klubu ani zdaleka nebyla tak vysoká, protože tady jsou ty hráči fakt hrdí na to, že hrajou za tu Storvretu, je to samozřejmě obrovský ovlivněný tou slávou toho klubu, té značky a toho zázemí. A tohle je pro mě ten nejdůležitější bod, ten Hawks model. Já se vrátím k tomu zázemí nakonec, protože než přejdu k tomu dalšímu slajdu. Hawks model to je něco jako předchůdce toho Project Eagle, který jsem tady dal dokupy. Já vlastně jsem se tím inspiroval, ale je to v podstatě upgrade. Tam se na to někdo ptal, jestli jsem dospěl k nějakému progresu. Tak určitě ano, je to prostě upgrade. Spoustu prvků používám znova, protože jim důvěřuju a protože je to prostě z velké části, jak já to vnímám. Ale do velké míry to samozřejmě je to výrazně komplexnější a úplně jinak. Jiný množství lidí do toho zapojených a já jsem na to samozřejmě taky měl díky úvazku, který tady mám mnohem víc času a prostoru. Pro mě XPSko klíčová příležitost, která v tom klubu zatím se postupně a přirozeně rozvíjí. Stejně jako jsem zmiňoval to přirozené prostředí, který tady je, tak já tyhle věci chci rozvíjet přirozeně. Všechny ty věci, o kterých mluvím, tak já nechci nikoho tlačit. Funguji tady spíš jako psycholog, obcházím, snažím se navázat se na lidi, bavit se s nima, aby v jejich vlastním tempu přišli na to, že to, co, o čem já mluvím, to, o čem, čím se snažím inspirovat,
takže si na to prostě můžou přijít sami. Některý lidi mám pocit, že třeba můžu trošku víc zatlačit hned od začátku, protože jsou proto nadšený. Některý lidi vidím, že o tom vůbec nemají zájem, tak tam je potřeba prostě trošku víc systematicky si najít nějakou jinou cestu. A úplně stejný to bylo v tom Švédsku. Ale ten, pardon, v tom Stockholmu. A ten úplně nejklíčovější bod na závěr a ta největší příležitost. Je to něco, teď jsme se o tom bavili s klukama s českýma, co tu byli, vlastně s Latyšema, co jsem měl v týmu. IFU Arena, nevím, ty z vás, kdo tu byli, jestli tady byli kluci z Tatranu teďka na turnaji. Já jsem nikdy neviděl nic podobného. Tady je v jednom florbalovém areálu, který je opravdu jenom pro florbal, tak je tady velká hala pro 3000, kde hraje na žáčko i teda Hagunda a Sirius a případně další kluby z okolí. A pak hnedka vedle je obrovská hala, dvojnásobně větší než ta hlavní hala pro SSL, na který jsou 4 hřiště. Každý má hlediště s kapacitou 500 lidí zhruba, nebo 350, tuším 500 na sezení. A nahoře je prostě vysutá jakoby balkon v podstatě. Chodíte okolo a můžete vidět z prostředka na všechny ty 4 hřiště. A pro mě teďka, když byl vlastně ten Inebandy Fest, což jsme tady absolvovali teď před 2 týdnama s juniorama, což je těch top 16 týmů, klučičích i holčičích, tak vidět ty top zápasy všude, tu atmosféru a jak Švédi dokážou vyprodukovat kvalitní ozvučení DJ na každém hřišti, jak oni fandějí, tleskají furt těma, oni jsou jak blázni s těma tleskadlama furt, tak pro mě ta Uppsala je prostě jediný město na světě, kde florbal znamená něco. Můžeme se bavit prostě o tom, že je spoustu klubů v Praze a že ten florbal má nějakou jako hodnotu i v Čechách a já bojuji každý den za to, aby to bylo lepší a lepší svojí prací, ale ta přirozenost toho samozřejmě daň za to i tady, že vlastně v Uppsale je jenom Sirius ve fotbale v nejvyšší soutěži, který tak nějak každý rok se plácá o udržení. Hokej tady v nejvyšší lize není a ten florbal je prostě ta IFU, je to místo, kam chodí ty lidi se jako socializovat. Oni jdou prostě na tu SSL se podívat na zápas a vidím tady dost často prostě důchodce, starší lidi, kteří chodí a v tomhle směru je to prostě něco unikátního. Nezažil jsem a pochybuju, že někde jinde to vůbec ani se to nepřibližuje podle mě v žádném jiném městě na světě. Uppsala opravdu je kolebka florbalu podle mě v tom pravém slova smyslu a když se tady kohokoliv na ulici zeptáte na florbal, tak každý ví, co to znamená. Je úplně jedno, jaká je to věková kategorie, každý prostě zná tu Storvretu a opravdu celé to město tím tady jako dejchá. Nechci říct žije, protože tak to není, ale každý prostě ten sport zná a je tady ještě větší než prostě kdekoliv jinde i ve Švédsku. Takže ta IFU Arena je prostě fantastická a my máme díky tomu, že klub to vystavil hnedka vlastně v té sezóně, co jsem přišel, tak svoji krásnou posilovnu můžete na tom mrknout. Já myslím, že máme na Instagramu jsou nějaký videa, nebo se možná mohl nahrát nějaký fotky zpětně, mě to teďka dochází, ale máme hezkou posilku, což je obrovská výhoda oproti ostatním klubům. Já se k tomu budu vracet zase, že nám to přináší možnost naše vlastní hráče rozvíje v té naší posilovně a nemusíme za ní platit jako ostatní kluby. Takže v IFU je potom velká posilovna, ještě tady další velká budova, kousek od IFU, kam chodí právě ty ostatní třeba na přípravu letní. A pro nás je to samozřejmě obrovská výhoda mít svoji vlastní posilku, kterou můžou používat naše týmy právě od dorostu nahoru. Takže tohle je ta první etapa. Já jsem tady vlastně zmínil teďka trošku dovíc konkrétna, ať máte představu, než se dostanu k tomu konkrétnímu projektu, tak Storvreta má 550 členů, 28 týmů a 123 trenérů. To je to číslo, co je největší úlet, takže si vlastně můžete sami spočítat, kolik trenérů přichází na jeden tým. A opravdu to tak je, já přijdu na trénink a na každém tréninku je 4-5 rodičů. Ta druhá věc je jakoby ta efektivita toho, že 4 z nich tam stojí a koukají, protože neví moc, co mají dělat, ale vlastně jsou tam, protože prostě tam chtějí být se svýma dětma. A druhá věc je, že jim to prostě umožňuje nastavení tady jako té země, takže můžou odcházet z práce prostě ve 4. V Čechách to prostě nejde. Musíte makat na to, abyste zaplatili dětem příspěvky. A tady prostě za prvý jsou ty příspěvky strašně nízký a za druhý ty rodiče prostě to berou jako běžnou součást, ne, že tráví se svým dítětem čas na tréninku. A je to prostě fantastický. Jenom je to o tom najít si k ním cestu a oslovit je, aby to necítili, že to, co já tady dělám, je něco, co pro ně ten sport udělá moc složitým, protože nejsou odborníci, ale snažím se vždycky najít cestu každému tomu týmu zvlášť.
aby na to přišli sami, jak to můžou využít, tak můžou využít XPS, Project Eagle, herní principy a tak dále. A každý ten tým je prostě v tomhle unikátní. A tohle, teď se budeme bavit hodně, tam byla vlastně otázka, jestli Project Eagle je i pro horčící strukturu. Ano, je. Řešili jsme to i s trenérama holek, ale vlastně já se zaměřuju primárně na rozvojovou strukturu těch klučičích týmů. A ten Project Eagle v globálním hledisku rozvoje hráče je i pro holčičí strukturu, ale trenéři tam, nechci říct, určitě není to o tom, že by nespolupracovali, ale spíš prostě ta struktura je tam trošičku jiná, takže já se jí tady tolik věnovat nebudu. Takže pokud tady jsou trenéři holčičích týmů, tak se za to omlouvám, určitě to nakousnu dál trošku, ale myslím si, že ve výsledku je to v podstatě jedno. Myslím si, že je to docela unisex, všechny tyhle věci, které tady probírám, není to nějak specifický pro kluky nebo pro holky. Tady jsem chtěl nastínit to, co jsme vykopli na příští sezónu. To, jak to aktuálně vypadá. Než můžeš pokračovat, ještě tady dotaz, jenom asi v krátkosti, protože to úplně není do toho trenérského. Jaké možnosti máte schánět finance pro chod klubu? No tohle je jedna z nich. Tady třeba právě ty granty se dají docela dobře sehnat na... na tyhle ty sportovní projekty, takže už jsem přinesl do klubu docela dost věcí. No a jinak je to samozřejmě ze sponzorů výrazně, protože ta položka těch příspěvků je nicotná, ale tady je obrovská podpora jakoby od státu, za každého hráče na každém tréninku dostává, myslím, 7 švédských korun klub, takže tím se kompenzuje o ty pronájmy a tak dále, je to trošku jinak než ve Stockholmu, ale v tomhle je to, jak jsem říkal už v těch předchozích webinářích, takovej sportovní komunismus. A nevím, já myslím, že většina našich, jakoby našeho budžetu je skrze sponzory přes SSL a je to samozřejmě jakoby vstupný, teďka jsme vyprodali na ten 7. zápas vek ten tu IFU, to jsem zatím neviděl, předtím bylo asi 2800 lidí a to je samozřejmě raketa pak za vstupný, když to jde přímo do klubu. Není to jako ze superfinále, kde si to týmy asi předpokládám nějak dělej, ale jo, jakoby ta značka Storvreta je hlavně o SSL. A tohle je ten hlavní zdroj příjmu, bezesporu. Tím jsem asi odpověděl víc, do hloubky se tomu věnovat nechci, protože to není téma pro tenhle webinář. Co se týče teda toho, co jsem já zmiňoval, tak tady jsem nastavil, udělali jsme si nějaký takovýhle model, jak bychom chtěli pracovat v příští sezóně. JAS je Junior Allsvenskan a to je můj tým, který souběžně hraje, bude hrát druhou nejvyšší divizi příští rok. A tady to 3+1+1 znamená počet tréninku, který chci, aby ten tým absolvoval. Takže 3 v hale, 1 samostatný v posilce a 1 přidružený k jednomu z těch 3 tréninků. Takhle jsme fungovali už letos a budeme opakovat znova. Plus individuální tréninky pro hráče, plus většina hráčů chodí tady na sportovní gymnázium. Jsou tady 2 typy škol, tomu se pak můžu věnovat zase dál, když tak. A ty kluci trénujou 2-3x týdně ráno. Ta tréninková kvalita byla úplně na prd, zoufalá dost, já jsem na to koukal, i ta struktura toho, tak jsem to převzal na příští rok a splním si tady sen, který jsme s Jirkou Jakoubkem nikdy nedosáhli v Tatranu, a to je, že budu moct rozvíjet hráče i v rámci školních tréninků. A ještě to není úplně dohodnutý, takže vám nemůžu moc říkat detaily, protože je sám ani neznám, ale bude to samozřejmě super pracovat tady s hráčema věku gymnázia, všech klubů, nejenom moji samozřejmě, a samozřejmě se zaměřením na dovednosti. Doufám, že se nám do toho zapojí i Fíla Langer. Teďka se o tom bavíme, tak doufám, že ho do toho zlanaříme, do tohohle projektu. Ten v patě byl tady ten tým, ten dorostenecký. A my jsme vlastně měli jednu velkou skupinu všech hráčů bez ohledu na výkonnost, který tam hráli. Já jsem řekl, že pro udržení toho týmu, vzhledem k tomu, že příští rok budu mít skoro samý 0,5 a až ty kluci skončí, tak pro udržení tohohle toho týmu juniorského na vysoký úrovni je absolutně klíčový, aby jsme změnili ty principy toho trénování a ty ambice a ten přístup k tomu tréninku a ten tlak na ty hráče, jo, tu jejich proaktivitu v tom snažit se být sami lepší, nejenom že čekají, až jim někdo něco řekne, tak jsme vlastně změnili strukturu toho týmu úplně stejně jako ten juniorský tým, takže vidíte, že budou trénovat stejně, začnou prostě používat XPS, budou dělat monitoring, já to ukážu v dalších sledech, co jsem dělal se svým týmem, a výrazně zprofesionalizujeme tu strukturu a hlavní tak samozřejmě je to, že budeme vybírat hráče do tohohle týmu. Budou tam prostě jenom hráči, kteří na to mají výkonnostně, a s trenérama jsme si stanovili,
kritéria pro to, že to není jenom o výkonnosti, je to samozřejmě i o mentalitě přístupu, ale ten je tady v 99% u hráčů super. Takže když je to nastavený správně, tak oni fungují výborně. A pak tady máme obrovskou challenge pro náš klub, a to je vytvořit tady ten utveckling tým, takže to je prostě rozvojový tým, což jsou hráči, kteří se nedostanou tady do toho týmu a ty by měli trénovat 2-3x týdně. Aktuálně tam máme reálně 10 nebo 12 hráčů, takže máme celý léto na to ten tým naplnit. A sehnali jsme už trenéry, takže to je super. A pro tenhle ten klub je to obrovský klíčový krok pro to udržet tu strukturu a vybalancovat ji tak, aby jsme mohli pokračovat dál s tím, že ten zlom v těch ambicích přijde už tady a ne vlastně až u mě v tom týmu juniorským. Takže proto tahle změna a pak tady máme, tohle budou 0,8 příští rok a 0,9, takže pak jsou tady jasně nastavené šipky, že to hráči, kteří splňují kritéria, které jsme si stanovili interně s trenérama v týmu 15, tak můžou trénovat navíc. Oni mají sami o sobě jenom 2+1 trénink, to znamená 2 samostatný a 1 v posilce. Ty top hráči budou trénovat tady s tím týmem, zbytek může si přidat víc tréninku s tímhle týmem, ale já nechci, aby to bylo nějaký odhazovací neelitní tým, já chci, aby tady ty hráči pokračovali dál, aby měli dobrý tréninky v souladu s tím, co budujeme v tom klubu. A pak tady máme 0,9, který mají zase 2+1 tréninku a můžou si přidat navíc trénink tady. U těch dětí ten počet tréninku tolik neřešíme, protože ten multisport je úlet a stejně mají spoustu sportů, ale snažím se, aby ty kluby, aby ty týmy mezi sebou spolupracovaly, aby bylo možné třeba hráči z U12 dát možnost trénovat s 13, když se mu třeba blbě kryjou tréninky s fotbalem. To je asi všechno, co bych jakoby zmínil v té efektivitě tady u té mládeže, protože víc se tomu asi taky teď úplně věnovat nechci, protože budeme zmiňovat spíš věci tady od těch 14, 15 a vejš, ale tohle je vlastně to, čím jsem tady výrazně bouchnul do stolu a ten úplně nejvýraznější krok, který nás čeká za rok, teďka ta klíčová cesta je přes tenhle ten tým, ten musíme prostě naplnit, aby ta balance byla vytvořena, tak po příští sezóně, kdy já mám většinu týmu, jak už jsem zmiňoval několikrát 0,5, tak bez ohledu na to, jestli se nám podaří postoupit do první nebo druhé divize, já chci, aby jsme tady vytvořili novou tréninkovou skupinu s jádrem právě těch mých 0,5. Pokud se nám podaří postoupit, tak je šance, že udržíme ty dobré hráče, pokud ne, tak si myslím, že o ně přijdem, ale uvidíme, jak ty kluci budou fungovat směrem k SSL, protože dva z nich budou mít možnost trénovat s SSL pravidelně každý týden už teď, takže je možný, že si o tom místo řeknou sami, ale uvidíme, ta konkurence bude obrovská teďka, ale to je další dlouhodobý krok, obrovský důležitý pro stabilitu toho klubu a tím se vracím úplně na začátek k tomu prvnímu problému, který jsem tady řekl, že vlastně byla mezera mezi SSL a juniorkou, protože trenéři, kteří tady byli před, nevím, 8 lety, dostali za úkol, že klub utrácí moc peněz, co s tím, a oni zrušili tým v první divizi. Což já nerozumím tomu, jak někdo může udělat tohle rozhodnutí. Protože řekli, že to je zbytečný tým, který nic neřeší a to je prostě tým, který podle mě vytváří největší jakoby balanc v klubu, že máte vlastně kam směřovat s vaší mládeží. A tohle je krok, který tady bude nejdůležitější a prosadit to není jednoduchý. Je to hodně politiky, hodně komunikace s lidma, zapojit vlastně lidi a najít cestu pro celou skupinu těchto trenérů a nějak sjednotit ten cíl, což se nám podařilo díky tomuhle tomu modelu. A budou tam problémy, nebudeme mít třeba někdy tréninky perfektně složený, tak aby mohli ty týmy spolupracovat, ale zase, jak už jsem říkal odpověď Petrovi na začátku, cílem je mít prostě něco nad tím a vědět, kam chcete směřovat, z jakého důvodu rozvíjíte hráče. Pro mě je to, aby jsme je udrželi v klubu v dlouhodobém hledisku a měli pro ně možnost se rozvíjet dál. Chtěl bych, aby Storureta za 2 roky měla možnost díky třeba tomuhle tomu týmu mít B tým v chlapech. My teďka máme tým veteránů, který hrajou tu nejnižší soutěž chlapskou. Ale já bych chtěl, aby vlastně hráči, kteří se nedostanou třeba do té první nebo druhé divize, aby měli možnost pokračovat ve Storvretě, ne úplně v nějaký té největší pralesní lize. Tenhle ten tým bude zároveň příští rok taky hrát chlapskou soutěž, 5. divizi. A to pro ně bude velký test, aby se trošku otekali borci fyzicky. Takže tohle je ta struktura. Snad je to všechno přehledný. Nevím, jestli všechno je to z toho jasný, ale je to extrémně důležité, aby jsme pochopili pak všechno další, k čemu se budu dostávat. Kdyby byl nějaký dotaz, něco tam je Honzo teďka? Je tam Honzo, nic není. Všechno je zodpovězený, můžeme jít dál. Okay. Tady teda
to je slide potom už přímo z Project Eagle, takže to pak uvidíme dál, ale tady potvrzuju to, co jsem vlastně řekl. Když de facto řeknu, tak do roku 2025 jsme si dali cíl, že chceme mít SSL v ženských, protože teďka máme Allsvenskan, postoupit tam a tuhle strukturu už vlastně máme, takže v ženských máme všechno bez SSL, ale teď se nám tam buduje mladý tým, vlastně juniorky, který hráli celou sezonu v Allsvenskan, teď budou nabírat zkušenosti, navíc Sirius spadnul a spoustu hráčů odtamtud půjde k nám, takže ty šance na postup v horizontu 2 let určitě budou, jestli ne letos, tak i příští rok. Takže tady to vypadá nadějně a tady teďka jsme v té druhé divizi, takže H2 a s mým týmem chci postoupit sem a zároveň chci, aby tenhle ten tým postoupil z té páté divize do té třetí, to je cíl pro klub, aby jsme měli možnost to mít zase jako sekundární soutěž pro naši juniorku, jako jsme to měli my loni, protože to bylo super, tak aby top junioři hráli v této soutěži, top hráči odsud mohli trénovat z SSL, juniorka mohla hrát, ty hráči, kteří nehrajou tady z junioru, mohli hrát sekundární soutěž tady a zároveň, aby potom hráči z toho dorosteneckého týmu ty nejlepší mohli hrát taky tady nebo případně s juniorkou. Takže ta návaznost a provázanost té struktury toho rozvoje, aby ty hráči měli možnost, aby jsme byli klub pro každého hráče, tak to je pro mě absolutně klíčový. A než se dostaneme k té hlavní části, tak já zmíním to, co mě teď provází nějaké uvědomění, prostě když jsme se bavili s Daňkem a s těma lidmi, který pro mě byli super jako inspirací, jak si utřídit myšlenky v hlavě, proč vlastně vůbec ten florbal dělám, tak pro mě se hodně změnila ta role florbalu v mém životě. Poslední roky hodně se věnuju XPSku a to je pro mě největší jistota v životě. Florbal dělám, protože mě baví. A dokud mě bude bavit, tak ho dělat budu. Ale už to prostě není všechno, jako to bylo, když jsem třeba byl v Tatranu, ale je to samozřejmě taky s věkem. Už mě není 22 nebo 20, abych jako blázen sehnal do každý zdi, jako nás Jirka dokázal naburcovat v Tatranu, aby jsme fakt dělali šílené věci a pracovali non-stop pro všechno, protože jsme tomu věřili a bylo to správný, bylo to skvělý, ale pro mě teďka to nejdůležitější je, já chci být součástí klubu, kde to dává smysl, kde netrénuji jenom jeden svůj tým, ale kde mám vždycky možnost ovlivňovat tu strukturu. A já vždycky, kdekoliv jsem byl a snažil jsem se o to i ve Švédsku, i v tom Stockholmu, tak i tady pro mě úspěšný klub je klub, který nevytvoří žádnému z hráčů jakýkoliv limit. A pokud se ten hráč tady v tom věku rozhodne, že chce trénovat víc, tak by klub neměl vytvářet žádný limit pro to, aby mohl. Pokud se hráč tady rozhodne, že už ho to tolik nebaví, tak by měl mít možnost hrát někde jinde, že už prostě nechce třeba makat 5x týdně, ale že chce prostě pokračovat, že ho baví ta komunita a chce hrát dál s kámošema. A věřím, že v českých klubech pro vás je to samozřejmé, protože si myslím, že ta struktura v Čechách ve většině těch klubů je na fakt fantastický úrovni, ať s elitníma, neelitníma týmama Ačka, Bčka. Myslím si, že jsme velkým příkladem pro to, jak to třeba dělat a vždycky si beru tyhle ty příklady právě z Čech, když se to snažím lidem vysvětlit. Ale to prostředí je tak jiný a specifický, že to prostě někdy je fakt těžký, ale tímhle tím směrem se já to snažím směřovat ve všech těch diskuzích, co máme s trenérama, ať už je to ve skupině 5 lidí nebo 30. Tohle je pro mě ta nejdůležitější věc, být součástí klubu, který těm hráčům prostě splní to, co potřebují. A tohle je jediná cesta, jak budovat hráče, který mají prorůstový nastavení. Pokud mají pocit, že ten klub jim to nesplní, tak nevěří těm trenérům a nevěří tomu procesu, i když třeba můžou mít jako sociální vazbu k tomu trenérovi, tak prostě tomu procesu nebudou věřit, protože nevěří tomu, že v tom klubu někam směřujou. A myslím si, že je vždycky extrémně důležitý si na tyhle ty nastavování těch struktur dívat co nejvíc to jde z pohledu hráče, takhle to dělám já, a nebát se ty hráče do toho zapojit. Což já jsem dělal taky. Hodně tady mám kluku, kterým důvěřuju a se kterýma se o tom bavím otevřeně, abych věděl, jak vnímají a máme sezení, jestli počítají s tím, že chtějí být tohle součástí, bez nějakých smluv, prostě gentleman agreement. Takže takhle ta struktura. A Honzo, tady je dobrý dotaz k tomu, co jsi teď říkal. Yes. Honza Zahálka, jak řešíte regeneraci a kompenzace u hráčů v juniorském týmu, kteří mají tolik tréninku a zápasů v sezóně, tak aby nedošlo k přetížení
a kde k tomu najdete čas vzhledem k tolika tréninkovým jednotkám. Díky. Ahoj Zahy, tak jsi mě nahrál vodu na mlýn. Já tady přeskočím tyhle slajdy a k těm se pak vrátím. Já tady mám teďka screeny z XPS, který pro mě byl klíčový prvek k tomu si získat tady ty hráče a ty lidi na svou stranu, protože je to prostě doplněk top trenéra. Takhle vypadal náš preseason, takže taky zátěž, tím potvrdím vlastně, co říkal Zahy, co jsem říkal i předtím. No a přesně, se rostoucí zátěží musíme ty hráče vzdělávat i v tom, jakým způsobem regenerovat a jak spát, jak se stravovat a hlavně mít možnost jim pomoct, když přijde přetížení. A v tomhle jsme udělali body už kupředu částečně. Ten první bod, který jsem udělal já sám, tak je, že jsme začali monitorovat tréninkovou zátěž hráčů. Pokud tohle to neděláte v XPSku, tak pokud na to máte licenci, tak doporučuji, je to extrémně jednoduchá věc. Jediné, co uděláte, nastavíte a vystavíte si tyhle ty reporty. A jediné, co pak musíte dělat, je jenom to uděláte a nazdílet to s hráčem a oni každý den ráno vyplňujou. To bude v angličtině, ale v těchto oblastech vyplňují takzvanou připravenost nebo readiness v angličtině, takže nějaká jejich únava, svalová, jak se tomu říká, soreness, no, prostě svalová, jako unavenost svalů v podstatě, kvalita spánku, jejich nálada, kolik času strávili spánkem z toho dne na den a jak je na tom jejich stres. Pak to tady můžete krásně porovnávat s týmem. Tohle všechno se dá vystavět specificky, tohle to je pro individuálního hráče. A pak tady mám ještě krásně vždycky tabulku, jejich trend posledního třeba týdne, můžu tady vidět v porovnání v rámci týmu. A vlastně na základě tohohle se tady pak vystavuje týmový průměr toho readiness. A já jsem tady měl krásný dip, teď vlastně tady mám už jiný věci. Den před tím, než jsme hráli Sirius playoff, tak jsme měli stres asi na 6. Tam bylo krásně vidět, jak ty kluci vlastně, museli jsme je to naučit, aby mě nelhali, aby tam nepláceli prostě všechno na 10. A třeba jsme zjistili, a tím se dostávám k odpovědi k Zahymu, že vlastně jsem zjistil díky tomuhle něco, co jsem nikdy předtím neřešil, že třeba 4 nebo 5 kluků prostě spí 6 hodin v průměru. A oni mají samozřejmě ten obrácený cyklus teďka v té pubertě, nebo už to jako dojíždí, ale i tak jsme se snažili jim co nejvíc pomoct a najít co nejvíc cest, jak zefektivnit ten spánek a tu kvalitu a jak jim pomoct s tou zátěží. A pak ta druhá věc je, že máme samozřejmě nastavený, jak pracujeme v posilovně a pokud některý kluci mají nějaký chronický potíže, tak jim měníme tréninkový plány a na tohle já mám trenéra z SSL, ale ten člověk je s náma nyní jako zaplacený k mému juniorskému týmu. Takže já jsem ho využil tak, že si s ním dám jednou za 3 týdny, 4 týdny v oběd, naplánujeme, jaký uděláme program na gym, klukům to naházím do XPSK, protože on vždycky přijde jednou za 5-6 týdnů, natočíme ty videa. Můžu vlastně ukázat, jak to pak vypadá v XPSku. Natočíme ty videa přímo, jak vypadají. Tady mám vlastně plno, syna jsem přímo od nás posilky a já jim pak sestavuju z toho tréninky. Můžu dát prostě příklad přímo z toho preseasonu tady. Tady máme teďka nějaký trénink. Takže takhle to pak vypadá, že mají přesně daný, co mají dělat. Když si na to kliknou, tak vidějí video. A takhle vystavujeme, měníme ty plány 4-5 týdnů, jak to jde. A zároveň máme nastavený, jak ty kluci protahují po tréninku, na to hodně dbáme. Nemáme žádnou high level regeneraci, ani v SSL. Žádná sauna nebo tak, doporučujeme to klukům, aby chodili individuálně, ale tam ještě nejsme. A ta poslední důležitá věc je, že máme spolupráci s rehabilitační klinikou, kam chodí hráči za nějakou sníženou cenu. Tohle by měl mít prostě každý klub, to si myslím, že už je dneska samozřejmost. Ani ne tak proto dát těm hráčům servis, to je samozřejmě důležitý, ale hlavně ta největší výhoda, že pak máte konzistentní rozhodnutí od těch doktorů na každého toho hráče a víte, že víte přesně, co se děje, že ten doktor rozumí tomu sportu a že to není o tom, že si frajer blbě spadne na ruku a oni mu hned dají sádru. Je to strašně důležitý ty hráče posílat ke sportovním doktorům, který chápou, o čem ten sport je a jak si to zranění udělali a jakým způsobem to hlavně bude pokračovat, jak budou zatěžovat třeba ten sval v tomhle typu sportu. Jo? A tak doufám, že jsem tímhletím odpověděl, Zahy, když tak se doptej. Tak asi jo. já jsem pak ukazoval, tady jsem přidal další hromadu cvičení, nechci tím asi teďka úplně ztrácet čas, ale
tohle je ta tvrdá práce, ty hodiny, které jsou investované, na to jsem na to docela hrdý, rád to ukazuju, ale bez toho těm trenérům prostě jenom říkáte prázdný slova. Vždycky, když se tady snažím někoho přesvědčit, tak já pro ně chci mít prostě něco, čím jim pomůžu, takže tady zase máme prostě těm principům, který budu za chvilku zmiňovat, vystavený přesně cvičení na malý hřiště na danou situaci 1-1, 2-1, jednotlivý principy jsou tady v těch složkách rozdělený. A kdybyste chtěli, tak pak mě když tak dejte vědět, já nevím, jak je to teď možný. Nemáme to stejně v tom prohlížeči, jako to bylo v Heslby, ten link podle mě tuším ještě furt funguje, co jsem sdílel kdysi dávno. A teďka tam jsou přidaný už i věci ze StoreVrety, ale ty máme samozřejmě jenom tady na tom našem účtu. Myslím si, že se to vždycky dá nějak nazdílet, tak nemám s tím problém vám pomoct s nějakou inspirací, pokud ji hledáte, tak to můžeme v tom XPSku nějak nazdílet, když tak. Zpátky do té prezentace, takže takhle vypadal náš pre-season. Hezky jsme to měli nastavený s klukama, trénovali vlastně tohle ta individuální část asi 5 nebo 6 týdnů. Začínáme zase v půlce května, budeme bušit, budeme běhat, bude to dobrý. Nebudeme se tomu zase věnovat asi dopodrobna, protože to není téma tohle webináře, ale pokud by někdo chtěl, rád nasdílím, rád ukážu, rád prodiskutuju. Jak děláte přípravu vy. A samozřejmě XPS-ko používám hodně na video. Trenéři tady s tím tolik nepracujou, takže nám to přináší určitou konkurenční výhodu, ale zároveň musím pracovat. Já mám vždycky problém s tím to neudělat až moc, aby to ty hráči zase nezacyklilo v tom, že je to jako herní plánek, na to nebyli zvyklí, ale zase komunikací, diskuzí v sezóně jsme našli společnou cestu. Párkrát nás to stálo výsledek, že jsme třeba nebyli schopni reagovat, protože ty kluci přijali to video jako game plan, absolutně bez nějaký možnosti a v momentě, kdy ten tým, ten soupeř hrál jinak, tak prostě byli v háji z toho a zase jsme si to jako vyjasnili a pak to fungovalo v pohodě. Takže tohle je ten úvod vysvětlení vůbec celkovýho toho mýho působení tady a teď se teda dostáváme k té druhé etapě a to je ten samotný Project Eagle a tady začínají ty mezinárodní slidy, ale než se teda dostaneme k těm konkrétním ukázkám, tak tohle byly pro mě dvě klíčové otázky na úvod. Já jsem přišel s Oskarem Lundinem, který byl trenér SSL loni, teďka asistent s Mikou. A s Mikou jsme si říkali, jak můžeme tyhle ty věci, jak můžeme prostě sjednotit něco, co ten klub může posunout dál, aby to nebylo jenom o té SSL. A ona to je jako jednoduchá otázka, pak můžete vždycky si sednout a na papír dát všechno možné, co vás napadne, ale ono ve výsledku nejtěžší je vždycky vybrat to, co je pro vás opravdu důležitý. A tím bych já, bejt váma, pokud přebudováte strukturu nebo nad tímhle přemýšlíte, strávil vždycky nejvíc času. Co jsou ty klíčové oblasti, které chcete sjednotit a kterým se chcete věnovat a ve kterých chcete sjednotit vnímání těch trenérů. A my jsme si tady dali za cíl, že chceme sjednotit organizační strukturu rozvoje, to je bod 1. A bod 2 je sjednotit sportovní nastavení toho klubu. To znamená herní principy, nějakou základní metodiku a tak dále. A spolu s tím, my jsme všechno tohleto stavěli s tím, že musíme vědět, kdo je naše cílová skupina. A to je extrémně důležitý. Nejsou to odborní trenéři, jsou to rodiče, který prostě nerozumějí tomu sportu do detailu. Jsou to lidi, kteří to dělají srdcem a protože je to extrémně baví a jsou výborní v tom zvládat třeba sociální aspekty toho týmu. Strašně moc se mi tady líbí, jak si třeba vždycky po tréninku plácají. Jo, jakoby ten přirozený respekt vůbec k těm autoritám tady od těch dětí k těm rodičům, že prostě je jako nespochybňují v podstatě, tak nebo navím, bezvím, samozřejmě jsou tady taky idioti, jo, ale jo, jakoby myslím celkově ve Švédsku. Ale v tomhle je ta StoreVrata super. Nenarazil jsem tady na trenéra, který by byl vyloženě jako takový ten blázen, co na někoho řve nebo tak. Většinou jsou to fakt vyklidnění lidi. Někdy až moc. Někdy jim to až moc jakoby na párku, ale vlastně oni to nedělají cíleně. Prostě jenom jsou spokojení s tím, že ten trénink jako proběhne. Že se všichni sejdou a jsou vlastně šťastní. A to samozřejmě pro mě jako není to ono. Potřebujeme to prostě mít trošku jinde, pokud chceme být dobrý a produkovat ty hráče. Takže všechno to, co jsme stavili s těma dvěma cílema, zefektivnit tu organizační strukturu, což už jsem do velké míry vlastně vysvětlil předem, tak hlavně tu sportovní, o který budu mluvit teďka trošku víc, tak všechno je to vystavené pro rodiče. Stejně tak, jako jsme stavili tu strukturu z pohledu hráče
aby to pro ně bylo dobrý, tak tohle jsme stavili tak, aby rodič z toho nebyl vyděšený, ale aby to brali jako pomoc. Tady já moc nejsem na tyhle ty cíle, ale vždycky je dobrý mít nějaký vize. To asi už je to trošku upravený v té švečtině pak. To tak? Ne, někdo je z tréninku jenom. Dobrý, někdo na tréninku. Jo, jdeš? Dobrý, máme tady živý prostředí. No, takže když jsme u toho živého prostředí, tak Jandis se ptá, jak se pracuje s golmanama. Nijak, Jandis. Já jsem to říkal. Je to úplně, hele, takhle. Já jsem vlastně překopíroval Tofiho tréninky sem a já se snažím s těma lidma pracovat. Tam je vždycky, že jo, třeba, nevím, rodič, máme tady rodiče, co byl třeba hokejový golman, jo, tak on s nima nějak pracuje a já, on vždycky, oni se fůj ptají, kdy bude nějaký golmanský trénink a já říkám, jo, ale prostě je to hrozně těžký to jako zařídit, jo, je to složitý najít prostě halu, složitější, než by člověk řekl a já se vždycky snažím hledat jako řešení, ale za tohle jsem úplně zodpovědný nebyl, on to pak řešil Oskar a myslím si, že tady nějaký golmanský tréninky letos proběhly, asi dva nebo tři, jo, nějaký tělocvičně, ale jinak ta práce prostě je to na prd. Já posílám kluky do SSL, jsem tam a vlastně jsem chtěl, aby prostě spolupracovali s Tofim. Loni jsem je do toho tlačil, nedopadlo to, letos se zeptali sami a pak to padlo na tom, že si ty lofasáci nesehnali nebo nebyli schopni sehnat kameru, takže to zase nedopadlo, tak doufám, že příští rok, protože budou mít ty samý golmany, už to zvládnou sami. Ale je tohle jakoby ten v patě, no. S golmanama se pracuje blbě, takže pokud by někdo chtěl se tady zapojit do toho, tak jste vítaný. Zálmužnu. Roman Janda končí v Tatranu, tak on by to možná vzal. Kdo končí v Tatranu? Jandis. Fakt jo? Jo, tak to si tak musíme říct. Zajímavá informace. Dobroš, takže tady na tom se asi nemusíme zasekávat. Pojďme rovnou k tomu důležitýmu. Tady se bavíme o té organizační a zároveň už i sportovní struktuře. My jsme s Oskarem začali, jak když jsme seděli, tak tady jsme trávili fakt hodiny nad tím, jak to zjednodušit, aby jsme měli jasný body, které pro lidi budou snadný pochopit. A definovali jsme tyhle ty dvě slova, kvantita a kvalita. Kvantita hráčů a tréninkových hodin a kvalita trenérů a tréninků. To jsou ty naše hlavní dva cíle, které vlastně absolutně potruhujou a shrnou dohromady celý Project Eagle. Tady, co se týče té kvantity, tak tam jsme na tom špatně. Na to je prostě potřeba mít další lidi v tom klubu a čekáme prostě, až finančně na to budeme tak, že ty lidi zapojíme, ale postupnýma krůčkama něco budujeme. Je to o tom, že tady, jak jsem vysvětlil ten komunismus v předchozích webinářích, čím víc máte hráčů, tím větší máte nárok ve Švédsku na větší počet tréninkových hodin. Nemůžete si prostě postavit svoji halu a mít v ní, kolik chcete tréninkových hodin, takhle to prostě nefunguje. Musíte mít víc hráčů, pokud vám ubydou a přibydou třeba házenkářskému týmu v okolí, tak ten tým vám třeba přebere dvě tréninkové hodiny. Takže pro nás teďka klíčový, aby jsme měli víc hráčů, tak začít fungovat v těchto těch oblastech. Chtěli bychom expandovat do dalších částí Upsaly, nejenom v té Storvretě, ale protože naše mládež trénuje jenom ve Storvretě a vlastně až od dorosteneckého věku ty týmy jsou částečně v IFU a částečně ve Storvretě, tak my bychom chtěli do těch okrajních částí a ne vyloženě jako Storvreta, ale třeba tam mít prostě svůj tým, který by fungoval pod svojí hlavičkou, ale třeba ho jenom spravovat. Máme tohle připravený jako projekt, zatím fungujeme jenom na školách, kde děláme ty tréninky vlastně v těchto těch oblastech pro děti, ale je to prostě projekt, do kterého je potřeba vrazit čas a dost často ho prostě v klubu nemáme. Nebudu tady sedět a říkat, že všechno je růžový a že všechno nám funguje, v tomhle prostě zatím stojíme za prd, ale je to něco, co víme proč aspoň a víme, jak to vyřešit, ale zatím se nám to nedaří. Stejně tak Green Level Activities, já nevím, kde to tady mám, tenhle ten je vlastně jakoby rozdělený věkový podle kategorií, jo. Takže Green Level jsou děti od věku 4 do 9, tohle vychází z celošvédského SIU modelu, podle kterého tady nejenom ve floorballu, ale ve všech sportech rozvíjejí, nebo uvažují o rozvoji jakoby hráčů a pak to tam mají dovysvětlený do detailu, takže jenom jsem chtěl tohle ukázat, aby to bylo jasný, o co go. Takže chceme prostě už od toho věku tady prostě zvýšit aktivity marketingový,
sociální sítě, tam se nám daří tyhle věci dělat, tam samozřejmě jsme extrémně silní, ale v tomhle celkově prostě můžeme na tom být líp. Tréninkové hodiny chceme zefektivnit tím, že budeme mít sportovní sekci, to se nám podařilo letos, jsme měli pravidelné meetingy, to je něco, co tady taky nefungovalo. Chtěli bychom vytvořit prostředí pro každý typ hráče, to je to, o čem jsem mluvil, vytvořit ten rozvojový tým, mít chlapský týmy po juniorce, takže tím se jenom vlastně odkazuju k tomu, co jsem zmiňoval. Chci, aby spolupracovali týmy, protože tím můžete vytvořit větší počet tréninkových hodin, něco, co jsem říkal u tým mládeže a co jsem ukazoval v tom modelu, kde budeme spolupracovat mezi sebou. A pak bych chtěl, aby jsme přidali skills tréninky, ať už ty ranní, a venkovní tréninky, aby se naučili ty týmy, ale to je něco, o čem tady diskutujeme, protože my jsme tohle dělali v Heslby a v podstatě je potřeba zase chápat a dívat se na to z pohledu hráče. Ty děti jdou do věku 14-15 let, 80% z nich dělá víc sportů. A oni jdou na floorball hrát floorball. A čím víc jim ten floorball berete, čím víc děláte takový ty koordinační věci, běhací jo, jako a tak dále, tak tím víc jsou třeba otrávený a radši půjdou někam jinam, kde se ten floorball jenom hraje, protože oni chtějí prostě hrát. Takže se musí maličkýma krůčkama a tyhle ty věci jako přebudovávat, tohle nastavení v hlavě, ale nesmí se na to prostě spěchat. Jsou na to citliví i trenéři a ta celost, ta všesportovnost, vlastně, kterou my musíme vytvářet dost často v Čechách, automaticky v tom floorballovém tréninku, protože dost těch dětí hraje jenom ten jeden sport, tak tady je vlastně daná jako sama o sobě. Takže ty skills tréninky extra jsou prostě zatím docela triky, ale snažíme se na těchto těch věcech taky pracovat. Pak jsme si stanovili nějaký cíle pro ten bod té kvality. Chtěli bychom mít, a teď zase je to prostě megalománský, jo? Teď máme aktuálně nějakých 20, 25 dětí vždycky v ročníku, chtěli bychom mít 40. A asi třeba ne v tom jednom týmu, ale dejme tomu, pokud by se nám podařilo rozšířit do té Upsaly, aby tam přibylo další jeden tým, třeba 15 dětí, aby jsme pak měli možnost vybírat z většího množství dětí, naplnit i ten rozvojový tým, i ten elitní. A v tomhle vlastně pokračovat. No a zároveň bychom chtěli mít tu full development, tu rozvojovou strukturu, a to je ta juniorka, první divize a SSL. V těch klukách teda a v těch ženských tam vlastně nám zbývá jenom ten jeden krok do té SSL, jinak je ta struktura plná. Co se týče kvality, tak tady jsme udělali obrovský krok. Honzo, ještě k těm halám je tady dotaz. Haly ve Švédsku neexistují, soukromé haly ve Švédsku neexistují, jak mi stát může vzít tréninkovou jednotku z důvodu nízkého počtu hráčů? Jestli mi může vzít stát tréninkovou jednotku, jo takhle, jo, to je to, co jsem říkal, no neexistují prostě, ne. Tady všechny kluby musí být, tady nemůže být soukromý subjekt jako klub. Třeba i ve švédské nejvyšší fotbalové soutěži vždycky 51% minimální většinu musí vlastnit jakoby fanoušci a no, jak se tomu říká, já mám to slovo v angličtině, jakoby stakeholders. Umí to někdo přeložit? Mně to vypadlo to slovo v češtině. No, to je jedno. Prostě... Akcionáři. No, přesně. Držitelé. No, přesně, jo, takže ten klub nemůže vlastnit prostě majitel a narvat do toho peníze, prostě takhle to nefunguje. Jo? A z toho důvodu třeba takový ty projekty jako Superliga, stejně třeba, ono to je stejně v Německu, že jo? Ta fotbalová Superliga, to by nikdy ve Švédsku neprošlo, protože si to neodsouhlasejí ty kluby. Stejně proto se tady třeba není video ve fotbale, protože ty fanoušci to v těch klubech odhlasovali, že to nechtějí, že chtějí přirozenost. A tím se vrátím zpátky k tomu, není možný tady prostě vlastnit klub, není možný tady vlastnit halu. Je to prostě všechno státu, může se to nějak jakoby spoluvlastnit, já zase tady nechci dostat do nějakých jako právních detailů, jo? Nevím, neznám zase tyhle ty úplně podrobnosti, ale de facto ztratím počet hráčů, sníží se oproti tomu v porovnání s organizacema okolo, se prostě upravujou tréninkové hodiny. Okay. A pak je tady druhý dotaz, kolik hráčů v klubu má touhu být profesionálem a kolik týmů ve Švédsku je plně profesionální? Díky. Nula, podle mě. Z mýho hlediska jako ambicí, kdo se na to ptal, rozveď otázku, co to znamená plně profesionální. Jakože v celý mládežnický struktuře jsou profesionální lidi, nebo v celý struktuře, nebo jakože na vrcholu je ten klub profesionální.
se podle mě ptá jako, no, teď si to odpoví sám. Jo, já se jenom zeptám, samozřejmě jsou to junioři, potom mluvíš o chlapích, jestli eventuálně jsou kluby ve Švédsku, které jsou profesionální, které jsou že ten florbal prostě jejich zaměstnání. Jako, jo, takhle, jako v chlapech, jo, teď se, takže hráči myslíš, jako, jo, no tak to samozřejmě jo, nemyslím si, že tady jsou jako full-timey, ale vím, že my máme smlouvy, které výrazně jako kompenzují hráčům. Naši hráči trénují SSL od 4 odpoledne, což je fantastický, protože nám to samozřejmě ubírá čas na halách, takže my můžeme trénovat v dobrý časy díky tomuhle. I třeba posilka je volná prostě od 6 dál. A je to samozřejmě díky tomu za A, že Švédsko, jak jsem už říkal, můžou prostě z té práce chodit, oni pracují třeba, když jedou do UMEI, tak pracují v busu a nikdo tady nad nima nestojí s bičem, jako udělej tu práci, nebo tě vyhodím prostě, jo. A samozřejmě ten klub jim vytváří podmínky, ve kterých kompenzuje to, že třeba nemají úplný full time. A i když jo, tak vlastně je to takhle, ale myslím si, že tady nemáme hráče, který by nepracoval, jo, zase na druhou stranu. Není tady nikdo, kdo by se jenom živil. Je možný, že v SSL někdo takovej je, oni budou mít takový ty díly, já nevím, Galante, jestli má prostě jenom florbal a k tomu třeba, že dělají něco pro značku jenom, jo, že pracují třeba pro tu jejich školu tam ve Falunu. A já nevím, co má třeba, co slíbili prostě v Kalmaru Nilssonovi, je možný, že takhle individuality jako jo, ale myslím si, že komplexně ten sport jako není plně profesionální, ale částečně jo, a myslím si, že rok od roku se to jako zvyšuje. Ale myslím si, že tenhle efekt je úplně stejný v Čechách. Tak asi jsem takhle odpověděl. Dobroš, co se týče toho druhého bodu, a to je ta kvalita, tak tady jsme se zaměřili na ty trenéry a tréninky. A tady jsme udělali výrazně větší množství práce díky tomu projektu. Já furt říkám, že o tom budu mluvit, že jo. Ono to přijde, všechny ty jarní principy, ale pak to nedává smysl, když to je vlastně bez tohoto vysvětlení této struktury. Tady je to zase o vložení času, ale těchto těch meetingů proběhlo dostatek. O nějakém sdílení prostě to, jako chce mít cestou, ale všechno v přirozený míře, žádný nastavování, tohle musí být teď hned. V tom začneme trošku víc příští rok. Teďka jsme ve fázi, kdy ten Project Eagle je tak nějak povědomý, vypustili jsme to v prosinci během našeho turnaje a tak nějak lidi ví, o co go, o co se budeme snažit, ale my jsme jasně od začátku nadiktovali, že to není něco, co už děláme, ale je to něco, o co se budeme snažit a budeme to chtít dělat. Takže jsme v tom nebyli chytrý, aby jsme si neušili na sebe, neupletli bič, jak se říká. V tomhle jsme udělali obrovský pokrok, hlavně v těch klučičích týmech, v té struktuře, kterou jsem ukazoval, tohle funguje fantasticky a ty trenéři, jsem na to hrdý, jak jsme to dali dohromady, že máme vlastně společné myšlení a věřím tomu, že když přijdou nějaké překážky, tak je jakoby překonáme díky tomuhle. Postupně začleňujeme týmy do XPS, ať už komunikačně, tak i v plánování, ale tady je aplikace, ve které musí trenéři vyplňovat docházku Laget, a ve které musí mít tréninky vytvořený kvůli tomu, že to je napojený na ty švédský orgány státní, který na základě té docházky pak vyplácejí těm týmům ty peníze, jak jsem zmiňoval, že za každého hráče, za každý trénink, za každého hráče asi 7 korun tuším. Švédských, takže pak se to násobí a tohle jsou docela důležitý peníze pak pro klub, takže je potřeba to mít vždycky pintlich vyplněný, takže já na to vždycky půl roku prdím, protože to všechno mám v XPSku, tak to musíme manuálně dodělávat, no, takže se snažím vždycky delegovat, ale docela mi s tím posílají do háje, protože to je jako by moje chyba, no. Takže to je tak, no a ta hlavní tady žlutý prvek, převracíme postupně v tom klubu tu změnu toho myšlení na ten rozvoj. Není to tady moc o výsledcích v tom klubu, to je fajn, ale je to tady málo o tom rozvoji. Hrozně tady chybí hráčům ta zodpovědnost za ten jejich vlastní rozvoj a hlavně samostatnost. A k tomu se zase dostanu později, pak tam na tom mám hezký slide. Tady byl cílem vytvořit naše DNA. Hlavní věc bude sedět v příští sezóně, nejdůležitější věc, herní principy a budeme tady mít trenérský posily na to, aby jsme tohleto zlepšili. Vytvořili jsme tu tréninkovou databázi, super pro trenéry, spoustu z nich to využívá zase v různých jako úrovních, ale je to vždycky super přijít na vlastně na trénink a vidět, jak tam ty lidi fungují, ale ono to není jenom o tom okopírovat trénink, ale zvládnout i tu strukturu, že jo?
jak udržet tempo tréninku a tak dále, a to je něco, na co potřebuju já být, nebo někdo, kdo prostě tomuhle rozumí, přítomnej na tom tréninku a trošku jim to ukázat, jak by to třeba mohlo fungovat, jak se vlastně během pár vět dokáže změnit jako vymyšlení toho týmu, celkově ta intenzita toho, proč tam jsou a tak dále, a tohle to tady postupně krok po krůčku do toho zapojujem. A pak ta poslední věc, na tom chceme pracovat, je, co vůbec znamená, a tohle je něco, co si beru jako srdeční záležitost z Tatranu, kde si myslím, že nám tohle extrémně pomohlo v celém tom převratu, který jsme dělali, co to vlastně znamená jakoby být hráč toho klubu. Co to znamená být Storvreta player, proč jsem vlastně v tom klubu, proč bych tam chtěl mít chtěl být a jaký jsou ty klubové hodnoty, ke kterým já bych měl aspirovat jako hráč. Takže na těchto těch věcech, v tomhle jsou Švédi výborní, rádi o tomhle diskutujou, a na tohle jsme měli spoustu sezení s rodičema i s trenérama, na kterých jsme tyhle ty věci jakoby brainstormingovali, a zase teď nás čeká sezóna, ve který na tomhle budeme pracovat dál a dál. Takže tady byly nějaký cíle daný, vlastně jsem to všechno zmínil. A tady poslední věc, mít speciální trenéry, tím se vrátím trošku k tomu, co vlastně zmiňoval Zahy. Chtěli jsme mít prostě kondičáka, máme teďka trenéra, který pomáhá dětem v posilovně od 14-15. Tady v posilovně nikdo nefunguje až třeba do junioru. Je to úplně úlet ve Švédsku. Je to daň za to, že to netrénují odborníci. Takže pokud ty hráči nechodí sami do posilky, tak bych sjednotil, že pokud se nedostanete do týmu, kde je to s profesionálním trenérským štábem nebo s kondičákem, tak ve fotbalu i ve florbalu, z toho globálního hlediska, prostě třeba ani v juniorech dost často ty hráči ještě nebyli v posilovně. A pak jsou výjimky, a samozřejmě v jiných sportech a v těch top klubech, a tak tam to samozřejmě funguje, ale my jdeme proti proudu tím, co děláme, že začínáme dřív, že ty děti začínají pracovat s vlastní váhou, a je to obrovsky důležitý. A my jsme letos v té posilovně udělali obrovský progres, protože ty kluci na tom byli bídně, ty 0,5, co jsem převzal, a naučili jsme je to milovat a žrát to. Takže v tomhle to bylo dobrý. Tady my jsme udělali dva hezký slajdy, ve kterých jsme sjednotili, co pro nás znamená teda být ten Storvreta hráč. A je tady dotaz, jaká je účast rodičů na přednáškách o vizi klubu, jak to vlastně jako šíříte mezi ty trenéry, rodiče, uvozovky. Měli jsme meeting, bych si to ukázal fotku, to bylo totiž super, ale teď ji tady nikde nenajdu, ale měli jsme meeting vlastně o té struktuře tréninkové od toho, od těch 0,9 až nahoru, a přišla nám tam plná tribuna, takže odhaluju třeba 200 lidí tam bylo, ale to byli i hráči, i rodiče, ale tam jsme opravdu definovali, že je to převratový moment a že potřebujeme tam lidi byli, a přišli jako všichni, ale zároveň jsme třeba vykopávali ten Project Eagle a z těch 120 trenérů přišlo 30. Reálně. Ale to jsme nějak jako... Jo, my jsme to netlačili moc, my jsme prostě tady vydali, jestli vás to zajímá, tak přijďte prostě, a spíš jsme jim pak třeba ty věci posílali online, pak byly ještě online meetingy další, a tam vždycky bylo tak jako pár lidí takhle, ale rozhodně, jo, ty lidi nemají jako ambici sami od sebe, ty rodiče jako prostě nemají jakoby touhu být nejlepší. To je prostě, já musím přijít na ten trénink, a aby se na nás jako nějak napojili, jo, a pak to teprve jde. Takže ta účast není nějak jako nějak špatná, nějak žádná velká sláva. Jsme neměli moc velký očekávání, to je důležitý v tomhle směru nemít, abyste fakt nebyli zklamaný. Takže jsme nějak obstáli v tomhle. Já chci tady zvýraznit jednu důležitou věc, a to je věc, kterou já tady říkám, kudy chodím. Tohle je vlastně Storvreta hráč z pohledu trenéra. Jaký oblasti my můžeme rozvíjet a v jakých oblastech můžeme hráči pomáhat. Takže je tady nějaká zodpovědnost nebo hodnoty jakoby klubový, jejich skills, jejich připravenost fyzická, pak je tady strava, a pak je tady mentalita a jakoby nastavení. A to je to jediné, u čeho bych se chtěl zastavit, je ten zbytek, to jsou prostě stokrát omílené věci dokola, které věřím, že v těch klubech děláte taky. Ale tady jsem vám přeložil, já chci, aby jsme se pořád dokola bavili o prorůstovém nastavení a zodpovědnosti toho hráče. A ty trenéři jsou tady skvělí prostě v tom, že oni ten trénink mají třeba připravený a těm dětem to říkají, ale nebo ty děti prostě vedou jakoby, jo, k nějaký kreativitě sem tam částečně, jo, ale
ten trend je tady prostě šílený v tom, že ty děti mají absolutně nulovou zodpovědnost za cokoliv. Nějaký uvědomění v rámci toho tréninku je to dost často, prostě běžíš tam, pak tam nahraješ a pak takhle vystřelíš. A tak to taky vypadá v těch zápasech. Jo? Jakoby ty děti jsou dost často dobrý jako dovednostně, ale vůbec nevidí, jakým způsobem tu dovednost jako použít. Takže tady v podstatě běhá klub plný hráčů, který jsou výrazně pod hranici svého potenciálu dovednostního. A pak ten efekt, když přijde někdo jako já a teď tady nechci dělat machry. To by zvládnul opravdu každý, který v těchto těch věcech umí chodit. Jenom je to o tom těm rodičům trošičku jakoby změnit to myšlení a pokud má aspoň trošku otevřenou hlavu, tak to funguje velice rychle a oni to pochopí. A je to prostě o těchto těch věcech, že třeba se těch hráčů člověk ptá, proč jsou na tom tréninku, nebo co by chtěli dělat, v čem se zlepšují, že jim dává feedback, ptá se jich, v čem si myslí, že se zlepšili a v tomhle se v tom Švédsku prostě dá hrozně málo prostoru a myslím si, že je to pořád úplně stejný v Čechách. Ten trend, že je to hrozně moc o tom, přijdu na trénink a ten trénink prostě patří trenérovi a ne hráči. A pro mě tohle je ta největší náplň. Já dělám ten trénink pro hráče, aby ten trénink patřil jim. Nemám ho naplánovaný, nikdy neplánuju trénink, prostě na minuty. Mám v hlavě téma, mám plus minus třeba cvičení, co bych chtěl dělat. Někdy se během rozcvičky rozmyslím úplně jinak a prostě koukám na ten trénink a reaguju. A to bych jako, jestli chcete nějakou inspiraci, tak tohle bych vám předal jako to nejdůležitější a rád se o tom s každým z vás pobavím. Jestli chcete něco ze mě jako ta největší hodnota, tak tohle je podle mě to nejdůležitější, o čem by měl každý trenér přemýšlet. Nejlepší testy jsou dva na tohleto. Za A, přijít na trénink úplně cizího člověka a ptát se hráčů, na co je ten trénink zaměřený. Pokud vám neodpoví do 5 sekund, tak ty hráči se prostě nezlepšují v tom, co chcete. Vůbec netušejí a mají prázdnou hlavu, vítr jedním uchem dovnitř a druhým ven. A pokud ty hráči nejsou jakoby nastavený v té hlavě, že chápou, o co go, tak ta úroveň toho rozvoje a toho uvědomění je prostě výrazně nižší, než když to v té hlavě prostě mají a jsou přítomní těma myšlenkama v tom tématu toho tréninku. A ta druhá věc je, nechte někdy svoje hráče, prostě přijďte na trénink a řekněte, že nic nebudete dělat. Vysvětlete jim proč, ať to není jako, že jste se na ně vyprdli, ale normálně jim řekněte, ať si udělají trénink sami. Zjistíte z toho fantastické věci, jo? Že třeba nejsou schopní vůbec ničeho a to je samozřejmě, to jde za váma. Že se třeba ani nespočítají, jo? Nebo ani nerozcvičej. Prostě pro mě by to byla sportovní tragédie, kdyby můj tým začal si třeba jen tak jako střílet, jo? Jakoby, že by vlastně nechtěli nic jako zlepšit třeba. Jo? A pak třeba zjistíte, jaký mají nejradší cvičení z těch, který jste připravili pro ně, jo? Že si ho třeba vyberou. Zjistíte, třeba příjemně budete překvapený, jak to funguje. Takhle jsme to udělali v Hesselby a kluci si takhle střídali sami hru na malém hřišti. A od té doby jsme to takhle dělali až do konce tréninku, do konce sezóny, že si vlastně střídali jenom sami. Já jsem si mohl odejít ze stanoviště a vlastně jsem si mohl s někým třeba povídat. A jenom se koukat, nemusíš tam stát s mobilem a se stopkama nebo s píšťalkou, furt se soustředí na to střídání a vlastně máš i sám jako trenér absolutní pozornost jenom na tyhle ty věci. Že to jsem chtěl odbočit trošku k nějakým věcem jako inspiračním a tohle je teda z hlediska toho hráče ta klíčová věc pro mě a tohle je z hlediska trenéra, na co já bych se měl jako trenér zaměřovat pro rozvoj hráče. A tady mám, co můžu pomoct prostě tomu hráči, co s ním můžu jakoby řešit, na čem můžu jako pracovat a tak dále. A tady zase ta nejdůležitější věc, rozvoj samostatnosti a nezávislosti toho hráče a schopnost akceptovat nějaký feedback. Já si pamatuju, že loni jsem řekl hráčům z té U17, že nebudou součástí mýho kádru a že můžou trénovat s náma jednou nebo dvakrát týdně. Vysvětlil jsem jim proč a dva z těch 4 se rozbrečili. A to je prostě proto, že nikdy neměli takovouhle diskuzi. Jo. Ne, že by mě neměli rádi nebo něco, oni to prostě neutáhli. Jakoby, ne nějak hystericky, ale je to takový to, jak vidíte, jo, že jim jede ta brada a trošku vlhnou v oči, protože prostě oni poprvé narazí až ve věku 17 let na nějakou takovouhle jako reálnou jako zpětnou vazbu. Jo. A ten zbytek je takový, jako jo, dobrý, tohle může být lepší, ale nikdy to není takový to, že si s tím frajerem člověk sedne a fakt mu řekne, hele, jak to vidíš ty nejdřív, v čem seš dobrý, v čem ne, pak mu dáte názor a prostě se s tím hráčem o tom pobavíte a dohodnete na konkrétních bodech. A pak je to prostě černý na bílým, jo. Jakoby ty cíle plníš, pracuješ na nich, nebo na nich nepracuješ a nezlepšuješ se. Jo. A v tomhle směru my jsme pracovali
jsem na to hrdý, jak jsme pracovali s mým týmem letos a chtěl bych, aby výrazně se to zlepšilo v této sezóně i v tom dorosteneckém v rámci možností a příští rok máme zase potenciál tyhle věci posouvat dál a dál. A myslím si, že v porovnání právě s těma týmama třeba tady v Uppsale máme prostě ten potenciál obrovský zaujmout tímhletím hráče, který věřím půjdou k nám do klubu, protože budou věřit, že to pro ně je prostě lepší prostředí na rozvoj. Tady, je tady dotaz, mají rodiče chuť dělat si trenérské licence, dělají si je, nebo jak tam vůbec vzděláváte trenéry, kromě interimu? Tady hrozně benevolentní, jakoby funguje to třeba na 4 roky a když někomu propadne, tak si myslím, že se to ani nějak neřeší. Já jsem ve Stockholmu 2 roky neměl licenci žádnou, jenom jsem nemohl být sám na střídačce, normálně mě jakoby dali nějakou výjimku prostě. Takže jsou tady semináře, jsou tady takový, jako klasika, prostě takový ty první pomoci, že jo, pak takový to, jo, jako minimálně toho je praktickýho a jsou tady takový semináře třeba s trenérama z repre a tak, ale náš vzdělávací systém v Čechách je úplně jako absolutně na jiném levelu, jakoby to se vůbec nedá srovnávat, jo. A taková ta touha, že jo, po těch informacích to samozřejmě přichází z těch ambicí a z toho, že ty hráči, ty trenéři u mládeže v Čechách prostě za A jsou za to placený, za B prostě to dělají prostě, protože jo, nedělají to třeba jenom pro své dítě, ale protože prostě chtějí být dobrý trenéři a to procento těch trenérů je nesrovnatelný jako s těma, co je ve Švédsku. Jo. Jsou prostě rodiče, kteří nemají v sobě tu touhu jako po větších vědomostech, ale když jim to pak někdo takhle naservíruje a vlastně jim ukáže cestu, jak stejných cílů, který mají dosáhnout trošku efektivněji a vlastně možná i trošku s nás, s těma nástrojema, který já jim dávám, nebo my jim dáváme skrze tohle, no tak pak jakoby začnou třeba naslouchat. No. Někdy ne, někdy jim to je furt jako u zadku a s tím pak tady bojujem, ale těch je jako minimum neštěstí. Takže tak. Tady to asi můžeme úplně přeskočit, to tady není podstatný. No a tady, já to ukážu, takhle vypadá, máme hezky zpracovaný ty slidy, to je jakoby metodika a hráč a tým. Ty si pak můžete, já vám to tady nechám, si na to můžete namířit pak mobil a udělat si Google Translate, jak vnímáme, tady je hodně zmiňovaná ta zodpovědnost a ta samostatnost a jak to chceme dělat na té zelené úrovni, v těchto těch věkách a tak dále. Ale to, co si myslím, že je extrémně důležitý a tohle si myslím, že má velkou přidanou hodnotu i pro vás jako v českých klubech. Jo. Myslím si, že v Čechách je minimum klubů nebo jsou to jenom ty největší s těma top trenérama, který dokážou udržet metodický rozvoj napříč celým klubem. My jsme měli Číču na tohle v Tatranu, vím, že na tohle si hodně potrpí Mára Vojta ve Spartě a myslím si, že ve Vítkovicích určitě něco takového budou mít. Teď se tady nechci dotknout lidí z klubu, který to nastavený mají, ale metodika ve vrcholových sportech je nastavená prostě do detailů. Jsem to viděl až po práci s Číčou, když mě ukázala příklady prostě z hokeje, když jsme byli tehdy v Tatranu a to bylo až jako unreal, jo, jakoby na každý ročník vydefinovaný dovednosti, aby to navazovalo přesně systematicky, strukturálně, že ten trenér další kategorie přebírá prostě ročník a přesně ví, na čem s ním jako pracovat, protože ty věci předtím už jsou zvládnutý, jo. A tady za A to bylo nereální, protože prostě strukturálně to nejde tady vůbec ani udělat, protože ty trenéři chodí se svým týmem vlastně celou tu jejich dobu, což je teda taky, představte si, že byste byli se svým týmem třeba, nevím, 10 let. V Čechách vždycky ty 2-3 roky, že jo, a už vlastně rodiče nadávají, že už by to chtělo někoho jiného pomalu a tady prostě je to celá jako kariéra, že jo, vlastně od přípravky až do junioru jsou to ty samý trenéři. No a já tady to dám na ten anglický slide, z toho jsme vlastně vycházeli, to je to samý. My jsme, nad tímhletím jsem strávil nejdelší dobu, volal jsem si se strašně moc lidma a chtěl jsem si utříbit myšlenky a ono to vypadá hrozně primitivně, jo, ale naše metodika má za úkol vyslat jeden jediný cíl a jednu jedinou absolutně jasnou tezi nebo myšlenku a to je to, co je napsané tady. Rozvíjíme hráče v herních situacích. A jestli ty lidi si to nebudou ani číst, jo, o co jde, tak pokud si z toho odnesou tohle a zamyslej se nad tím, tak jsme uspěli. Myslím, naše trenéry. Já chci, aby ten zelený level, to znamená pod 10 let, aby jediný, co uměli děti, zvládat prostě sebevědomě situaci 1-1, prvně nejdřív 1-0 a pak 1-1, tak, aby bez ohledu na jejich dovednosti jsme prostě neměli
po této kategorii hráči, kteří odpalují balónek. Prostě by neměl být nikdo na hřišti takovej, v ideálním světě samozřejmě, který odpaluje balónek. A já to vidím ve Švédsku, je to prostě strašný. A vidíte to určitě na Goty, když třeba zapresujete nějaký slabší tým, že jo? Oni prostě v panice vždycky to jenom odpálejí někam a ty trenéři jim tleskají, jak jsou skvělí, jo? Že se toho zbavili, toho tlaku. Jo? A tohle je samozřejmě něco, co vidím taky. Je to výraznější u holek. Holky se prostě jakoby na těch mladší, teď myslím u nás v klubu, jo? Když vidím ty tréninky, tak ty holky se dost často hodně bojí hrát s míčkem, jo? Že přijde nějaký tlak, tak to prostě v takový tý křeči jako někam hodí, jako hlavně, abych to nepodělala. Jo? Takže vždycky pak s těma trenérama to řeším v rámci toho tréninku a tohle je prostě běh na dlouhou trať a to se musí změnit prostě odsuť. A jinak pak už je to těžký tady, jo, ty věci jako lámat, jo. A pak tady já bych chtěl, tady to máme, my jsme to neměl, já jsem tady neměl skills na toto rozpůlit, já jsem to dělal jenom někde v prezentacích, tak je to samozřejmě rozdělený na půlku, jo, že vlastně až do těch 12 je to ten blue level, je to jsou nějaký mlži, tady podle mě začínají strži, je to tak ne, nějak 11, takže to vlastně koreluje asi s českýma kategoriema, myslím. Tak pro mě klíčová situace 2-1 a 1-2, aby ty hráči tohle zvládali. Nejenom 2-1, ale i to hlavně 1-2, aby uměli pracovat pod tlakem, aby se naučili už v tomhle věku pracovat v podčíslení a tohle by měli umět už těch 11-12 a pak by se mělo navazovat. A samozřejmě pokud není to jako úplně, jo, že to nemůžeš dělat nic jiného na tréninku, jo. Já zase tohle jsme, takhle jsme to nevysvětlovali, prostě 13-14 klidně si dělejte breaky, 3-2, to stejně jsou všechno složené situace, jako 2x2 na 1 a tak dále, jo. Takže ať se ty situace klidně řeší pak dál, ale ty hráči musí být schopní zvládat, jak prostě přesně odbránit 2-1, 1-2 a tyhle situace. A aby jsme tohle měli v našich tréninkách, tak na tohle opravdu potřebujeme ty trenéry vzdělat, aby chápali, jak ty situace vysvětlit hráčům, takže v tom nás čeká práce v této sezóně, ale máme tady prostě propojení s rolema, tak všechno, co tam máme připravený. A pak to samozřejmě směřuje do těch výkonnostních týmů a tam se bavíme hodně o zdokonalování všech těch věcí odsud. A je to prostě o systémech, o kombinacích, o herních kombinacích, takže prostě tyhle ty situace, které jsou tady zmíněné, přesilové hry, box plays a tak dále. Jo. Takže my jsme se to snažili co nejvíc zjednodušit, aby ty lidi si odnesli z toho tu hlavní informaci, že ty hráče chceme rozvíjet v situacích. A pak mám prostě v XPSku ty konkrétní tréninky, jak prostě rozvíjet přijetí balonku v kapse, v herní situaci, aby to nebylo, že jeden hráč stojí na jedné straně, druhý na druhý a 10x si nahrajou, což je prostě ztráta času úplně každýho, kdo je v tom tréninku zapojený. Včetně mouchy, co proletí kolem prostě. Takže tohle je prostě ta hlavní myšlenka a stejně jako jsme si dali ten cíl toho Project Eagle, tak tady bylo jasně daný, proč chceme vytvořit metodiku. Přemýšlel jsem, jestli to vůbec má smysl, ale věděl jsem, že prostě něco takového potřebujeme a ta myšlenka by měla být úplně jasná. Jsou tam nějaký dotazy teď? To je tady jeden. Zdravím. Zdravím. Z dat vychází, že reprezentace zaostává po té fyzické stránce oproti Švédsku. Na jiných školních se rozebíralo, že pohybové základy na zdvíhání zátěže a podobně už v nižším věku třeba bychom se dorovnali. Tak. Jestli to nerobí nějak záměrně, proč jsou na tom líp než my? Jo. Jakože švédská juniorská repre nebo chlapská? Švédská juniorská repre. Vzhledem k tomu, že to rozebíral Jardana, že tam byl Honza Hejnej vlastně na semináři, tak a vzhledem k tomu, že na juniorech se to nerozebíralo, tak si myslím, že se bavíme o chlapech. Jo, aha, a já jsem tohle neviděl. Takže tam byl nějaký výstup, že jsou švédský hráči na tom fyzicky líp. A bavíme se o dospělých hráčích, ale to je hodně důležitý, si myslím. Ale to asi Matouš do upřesní, jak to myslí, protože nevím, do jakého detailu tam šel Hejňák na tom webináři, na tom semináři. A jestli to nepřekládám jako špatně. Nebo nedávám tam něco jiného, než co vím já. Někdo to dovysvětlí? Tak se k tomu můžeme vrátit pak, jestli teďka. OK. Hele, je to chlapská.
Chlapská. Hele, no tak já to rychle shrnu. Za mě juniorská rozhodně není na tom líp. Fyzicky je možný, že třeba jeden ročník někde, jo, ale to je nereálný. Prostě ty kluci na tom nejsou líp. Jsou na tom dobře ty hráči, co jsou z té umejí, tam pracují fyzicky prostě na top levelu a myslím si, že ten vzorek té repre, protože vybírají prostě z obrovského množství hráčů, tak samozřejmě mají prostě ty fyzicky hráči jako v topu, ale stejně tak si nevěřím tomu, že v juniorský repre jsou hráči jejich lepší fyzicky než naši. A co se týče chlapský, tak souhlasím, jestli tam byl zmíněný, že je určitě lepší ta přirozenost toho pohybu předem jako základ pro nějaký zátěžový trénink později. Nejsem na to odborník, ale vím, co potřebuju. A selským rozumem takhle to prostě funguje, ale to nejdůležitější je, že ty hráči tady mají tu soutěž, ve které se hraje výrazně víc fyzicky než v český. Si myslím teda já, a to je ta SSL. A těch top klubech tady se na tu přípravu letní dbá dost, si myslím. A ta připravenost fyzická, je to vidíte, že jo, když je, jako porovnáš si somatoty průměrného hráče SSL, a je to samozřejmě i prostě o věku, o těch zkušenostech, že prostě ta česká liga samozřejmě ve věkovém průměru výrazně nižší, tak se tady koukneš prostě na somatotyp hráče švédského a prostě podle mě jsou to trošku jiný hovada než ty český hráči. Takhle bych to asi zprůměroval jako obecně, jo, ale nemyslím si, že ten rozdíl je nějak výrazně velký v současné době. Myslím si, že my děláme tak dobrou práci prostě v rámci české cesty a v rámci vzdělávání těch klubů a poslední roky se urazil tak velký kus cesty v té profesionalizaci těch oblastí, že si myslím, že jakoby není to náhoda, že Švédi jsou v pytli, že jo, v té juniorské repre, protože prostě ta rozvojová struktura tady není ani zdaleka, nebo tady není žádná, že jo, jakoby. Jo, mají tady prostě trapárny, jakože z mýho pohledu teda, že pak ten další rok vlastně obětujou ten cyklus, že tam, aby si všichni zahráli v té juniorské repre, tak ten ročník vlastně, co to bude příští rok. Honzo, řekni mi to, teď to budou, že budou vlastně pokračovat v tom cyklu, že jo, oni mají ten cyklus jenom roční s tím týmem, co hraje mistrovství. Takže teď to budou, ten mladší ročník jsou 0-5, že jo, a ty jejich 0-5 budou prostě hrát tu příští sezónu, všechny ty turnaje, stejně jako to byly 0-3 loni, že jo, v Plzni hráli proti našim už 5 a 6. A oni zase, jo, jakoby 4-5, sorry. A oni zase, jo, je to švédský, ať každý je spokojený, ať každý hlavně hraje. A já říkám, tak to ale musí mít přece limit, jakoby, co je už víc výběrovýho než reprezentace, ale oni chtějí, jakoby, o tom to je, oni chtějí pořád, oni nechtějí, aby jim unikl žádný hráč, mít všechny zmapovaný a každý ho udržet, jakoby v těch jejich v té jejich touze hrát tu SSL, jo, aby někomu nezavřeli dveře, takže já tomu jako rozumím tomu pohledu, ale moc s ním nesouhlasím a myslím si, že ta naše struktura spěje teďka k opravdu hodně dobrým a silným rokům na obou polích, mládežnickým i seniorským. Tak jsem odpověděl trošku víc ze široka, jako obvykle. Co si myslíš ty, Honzo, o tomhle? To mě zajímalo. Ty do toho vidíš víc? Jsi viděl ty webináře všechny a jsi zapojený v té české cestě taky? Ale já v té kondici, tam oni hlavně mluvili o té akceleraci a deceleraci a já úplně toho Hyňáka na Pavlovi Brusovi jsem nebyl, protože ten byl jenom na té části na východě, ale vlastně v té Praze ten Honza Hyňa mluvil i Jarda potom, vlastně jako mluvili hlavně, že my zaostáváme v tom, kolik jako toho odehrajou ty kluci v té superlize. V tom průměru, to znamená, že v tom mezinárodním srovnání třeba ty naši nejlepší hráči v té superlize naběhají daleko míň, je potřeba se na to jako daleko víc zaměřit. Takže my třeba už teď hodně pracujeme s akcelerací toho hráče, ale daleko víc je tam třeba i decelerace, což znamená jakoby toho zpomal... A jsou, lezli z toho zajímavý čísla, že to nebylo jako, že už se nebavili jenom o pocitu, ale že to byly fakt jako tvrdý data. Jo, tak já myslím, tak hodně vlastně to ukazuje to nějakou jako cestu, jak jako pracovat dál. Myslím si, že na té juniorské úrovni v tomhle tom si myslím, že už jako dokážeme být srovnatelný. Za mě oni mají, nebo tak, jak já to vnímám já, z toho pohledu té práce s tou mládeží, tak oni mají obrovskou výhodu v té komplexnosti, protože oni těch sportů dělají víc, takže oni vlastně mají jako daleko lepší ten pohybový profil. Ten náš florbalista kolikrát jako má problém skočit jako dobře do dálky, nebo už se nebavíme ani o skoku do vejšky. A tyhle ty kluci jsou vlastně zároveň atleti, protože mají daleko komplexnější ten pohyb. Takže asi tak. Jo, to dává smysl. No, já se k tomu víc vyjádřit nemůžu, ale rád, já jsem neměl zatím čas tyhle data jako
sehnat, takže no, víc asi ne, víc nedám. No. Pojďme teda zpátky k tomuhle, já se dostávám už jako do finální fáze a to jsou ty herní principy. Tady je to z velký míry, ty z vás, kteří viděli ty moje webináře předtím z Heslby, tak vlastně já držím tu stejnou strukturu, protože věřím tomu, že tohle jsou ty čtyři principy, které je potřeba vštipovat do hráčů a to je ten Eagle Mode, to je vlastně veškerý, naše hra prostě DNA jako na míčku, tak jsme to nazvali pracovně a pak se to teda udrželo. Pak je to prostě, tady jsme si vydefinovali nový slovíčko, aby jsme neříkali tu agresivitu, protože u těch malých dětí to může vzbouzet přesně jako dojem nějaký misinterpretace, takže tomu říkáme v těch prvních dvou barvách aktivita. A prostě je to snaha získat balonek, což je taky ve Švédsku na prd, že vlastně, a teda musím říct, že ve Storvětě mě tohle příjemně překvapilo a v Hesl by to bylo taky dobrý, já jsem měl štěstí na ty kluby, že vlastně pak vidím třeba, jak hraje Sirius tady s těma dětma, oni to mají fakt v DNA, že jsou prostě zalezlí a jako breakuje a pak hraje úplně stejně ten tým, tý jejich teďka Allsvenskan a mně se to prostě úplně jakoby příčí, jo, jakoby ve všech těch směrech rozvoje hráče a pak i v té elitní jako soutěži. To by byla na další diskuzi, zase bych se tady rozčílil, ale já prostě vždycky chci, aby klub, ve který jsem, nedokázal bych být v klubu, který tohle nemá nastavený, jakože na tom chce minimálně pracovat, i když to třeba nedělá. No a pak jsou to ty dva principy komunikace a kompaktnosti, ať už bez míčku, tak na míčku. Máme nadefinovaný role, přidali jsme pátou, takže vidíš, něco se teda nakonec dělá, Jandis. Tohle ještě nikdo neudělal, ne? My jsme totiž rozebírali s Oskarem, že jsme prostě přidali tu pátou roli. Se o tom bavil s Jacobem a přišlo mi, že jsem to nikde neviděl v těchto těch schématech. Tak jsme se rozhodli, že ji tam přidáme, ale to je asi tak všechno, co jsme pro ty golmany tady upřímně udělali. No. Tohle to je něco, co si nesu z Tatranu, ale postupně se mi to vyvíjí v hlavě, ale je to něco, co jsme dávali dohromady s Čičou, teda převážně von, ale pak jsme to tam jako budovali. Nechci to tady teďka jakoby krást. Ale že máme vybudovanou zonaci hřiště a super by mě to pomohlo v letošní sezóně s klukama. Ve výsledku ta nejvíc přidaná hodnota je, že máš prostě pojmenovaný zóny a s těma hráčema pak zefektivňuješ komunikaci obrovským způsobem. Hlavně tu speed zónu řešíme, kolik tam chcem hráčů, jak chci, aby se tam jako pohybovali, tady tu pressure zónu, aby jsme měli 4 nebezpeční hráči a jednoho za hrou, směrem k tomu našemu rozestavení, jaký chcem hrát. A výrazně to podporuje v svobodu na míčku, že to není o tom prostě přesně, kde máš stát, ale řešíš zóny a podporuje to, že ty hráči mají možnost je vnímat svým vlastním způsobem do jistý míry. No a pak máme jako transition, klasický work zone a máme nějaký vydefinované věci tady pro to, ale tohle je spíš pro týmy, který s tím zatím chtěli pracovat. Říkám tady všechny tyhle ty věci, ty herní principy, to je něco, co si ty trenéři jenom prohlídli a vůbec jsme se k tomu nedostali. A teďka máme sezónu na to, aby jsme na těchto věcech začali pracovat. Máme perfektní timing, teďka ještě s tím titulem navíc v zádech to půjde všechno s nás. A i s tím, s tou prací, co jsme odvedli v těch juniorských týmech. Spoustu lidí tady věří tomu, co děláme a myslím si, že ta nálada je jakoby s výrazně otevřenou hlavou pro tyhle ty body. No a pak tu máme takhle krásně zpracovaný a tohle teda se omlouváme ve švédštině. V angličtině jsme to ani nikdy neměli, my jsme tohle dělali někde v Německu s Oskarem, že jsme se o tom bavili a on to rovnou psal ve švédštině, takže pro tohle ani anglická verze neexistuje, ale máme tady krásně propojeným v každém tom principu herním všechny ty aspekty toho, co jsem všechno zmiňoval předtím. Takže zelený level, věk, vidíme, že se zaměřujeme na jedna situace a chceme, aby ty hráči, tady je vlastně v podstatě napsaný, že chceme, aby hráli s balónkem a vlastně ho jakoby neodpalovali, když to řeknu zjednodušeně česky. Tady je to vlastně využití toho, co umí. Tady ten člověk zdokonalování situace jedna na jedna a prvky, prostě 2:1, 1:2, počíslení a řešíš roli 1 a roli 2 převážně. Tady to je taky popsaný prostě v tom. Takže tady řešíme převážně roli 1 a 2 v tomhletom principu. Role hráčům nezmiňujeme, jenom tak, to je teda můj osobní názor. Já si myslím, že hráčům by se moc hlava plíc neměla rolema, ale jako je to dobrý třeba na takový ty feedbackový dotazníky v XPS, co jsme třeba my dělali na těch KTMkách. Ale myslím si, že nejlepší role jsou hlavně pro trenéry. Prostě přijde člověk na něčí trénink a řekne, hele, tyjo, vy v té dvojce jste fakt dobrý, vy na tom nějak pracujete a zase to prostě o efektivitě té komunikace. Všechno je to čas a čas jsou peníze.
Takže tady máme všechno jakoby ruku v ruce s tím. Máme tady tu agresivitu, tady, jak jsem říkal, aktivita v tom zeleném levelu, jak chceme, aby hráči postupně vyvíjeli tlak na balón, tady, aby začali rozumět gap control, i na balónku vlastně rozuměli z obou pohledů tomu principu toho gap control. A pak tu máme prostě, já teď nevím přesně už, co tam je napsaný, se trošku omlouvám, tohle úplně nemám připravený, nebo nedržím to respektive v hlavě, budu si to taky sám muset refreshnout, ale já ty věci vím, jak bych je interpretoval sám, ale nechci se tady s tím úplně rozcházet totálně. Pak tu máme komunikaci, jak na hřišti, tak na střídačce, jak chceme, aby hráči byli schopní zase, to navazuje na ten slide tam toho hráče a týmu, takže jak chceme, aby byli hráči schopní přijímat a rozdávat feedback, v jakém věku a zároveň jak komunikovat a přijímat zodpovědnost za výkon komunikací na hřišti a mimo něj. Takže to je nějaká komunikace a pak ta kompaktnost, jak na míčku, tak bez míčku. A tady zase vidíte, že řešíme vlastně všechny ty čtyři role. No a úplně závěr, pak budou otázky, tak tohle je vlastně copy-paste, ale refreshnu tady trošku z Hasselby, protože tohle je něco, co mně přijde fakt super, že jsme to vytvořili a lidi si to docela chválej. Ty, co mají teda o to zájem, tenhle ten slide znamená, že otázka je víc než instrukce. A tím jsem zase chtěl co nejvíc nás vysvětlit, jak já bych ideálně chtěl popsat, jak by měl vypadat coaching. A zase cílová skupina, není to o tom udělat dlouhý webinář nebo seminář o tom, jak by měl člověk coachovat, ale cílová skupina jsou lidi, kterým to chci vysvětlit jednou frází. A já jim jenom říkám, radši se ptejte, než dávajte instrukce. A říkám těm trenérům, pokud máte trénink, kdy prostě jdete z práce, jste ve stresu, já vám rozumím, a teď co udělat, hlavně, aby to bylo dobrý, nechte ty děti hrát, ale starejte se jenom o, a to říkám i vám jako radu prostě, nechte je hrát, ale starejte se o tempo tréninku, intenzitu, zaměření pozornosti a rozvíjejte je otázkama. A jediné, co je opravdu potřeba, je hlídat jako z pohledu trenéra, je ta intenzita. Zaměřovat se na těm otázkama tak, ale ne, že je nechat hrát a řvát na ně, ať makaj, ale tak jim prostě seberte čas, zkraťte jim střídání. Místo 2 minut 5 na 5 hrajte 30 sekund 4 na 4 prostě, jo. A uvidíte, jak sama o sobě se ta intenzita, hrajte prostě o něco, jo, o nějaký, nevím, sklízení mantiáku, vždycky prostě ta soutěživost je v tom dobrá. My teďka máme výbornou věc, že hrajeme 8 dávání bod, to je ten nejvíc jako ponižující věc v těch juniorech, takže musí si rozvázat boty na zájem a někdy kluci to vyupdateovali ještě, že jsme si řekli, že když fakt byl hodně velký fight, tak jsme hráli ještě o krátkou masáž chodidel. A to je pak velká mňamka, že jo, jako po tréninku namasírovat frajerovi ponožky. On to je jenom 10 sekund, ale to stačí, to zasáhne přímo na komoru, ještě když je to třeba těsná prohra, všichni jsou naštvaní, tak to jsou pak velký srandy, no. To se z toho všichni zpamatovává ještě do dalšího dne. No ale teď jsem odbočil, pokud jste viděli zase ty předchozí webináře, tak tady máme krásně daný pro každou roli jednotlivý skills, který mě jako napadly, a máme tady danou rozvojovou otázku a teoretickou odpověď, nebo co by to mohlo tomu hráči jakoby pomoct zaměřit se na co prostě. Jo. To je, tady jsou první dotek, rozhodování, nějaký dribbling v rychlosti a jsou tady jako prostě příklady a pak je to na těch rodičích, že pokud je ten člověk aspoň trochu kreativní, tak si vymyslí miliardu svých vlastních otázek. Pro každou otázku, pro každou roli prostě nadefinovaný a zase teda Jandis, udělali jsme to i pro golmany, takže to je dobrý. No a tím jsem, myslím, na konci. No, tím jsem na konci. Takže, no ani jsem to tolik nenatáhl o 15 minut jenom, tak to není tak strašný. Jsem se, že to bude horší, já se vždycky rozpovídám. Takže, tím jsem asi završil to, co jsem chtěl říct. Přemýšlím, co bych shrnul jako klíčový body, co jsem měl v té prezentaci, ale já bych teda nechal asi teď prostor vám, co byste chtěli slyšet. Ještě jako doplňovačku, já nevím, na kterým to mám zastavit slajdu. Máme tady XPS, pre-season. Tak okay, Honzo, díky a pojďme na dotazy.